Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu potkáváme v náš pravidelný čas, neděle 20.00. Ano přátelé, začínáme. Vypadá to, že to všechno funguje. První věc, co chci určitě říct, přátelé, strašně mi mrzí ten konec minule. Vůbec nevím, jak se to stalo, už jsem to komentoval v Coinespressu, takže jenom jako v krátkosti se mi to tady vysypalo. Nevěděl jsem, co s tím, pořád to psalo jako reconnecting. Já jsem teda mimochodem ještě asi 3 minuty mluvil úplně do prázdna, než jsem zjistil, že jste se mi odpojili. Takže pak jsem to nahazoval zpátky, už se mi to prostě nepovedlo. Každopádně jsem velice rád, že k tomu nedošlo během toho rozhovoru. Doufám, že se mi to nikdy nestane během nějakého rozhovoru a obecně jako doufám, že se to nebude nikdy opakovat, ale hele, s tím YouTubekem, Streamlabs, nikdy nevíte, takže možné je samozřejmě všechno. Přátelé, zdarec, já vás všechny zdravím na našem pravidelném streamu. Dneska teda budeme řešit moje portfolio, respektive mě zajímá samozřejmě i vaše portfolio obecně, jak to máte poskládané. Já vám ukážu, jak to mám momentálně poskládané. Já trošku se to jako maličko změnilo, nijak dramaticky, ale já si pamatuju, že já jsem podobný díl na svoje portfolio dělal. Já jsem říkal v tom Coinespressu, že to bylo třeba tak před 3/4 rokem, ale mám pocit, že to bylo víceméně před rokem. Teď jsem už nestihl toho video hledat, ale mám pocit, že jsem to video na moje portfolio vydával někdy, jak jsem byl s tím letajícím rabínem ve Francii, pak jsem se vrátil a pamatuju si, že jsem neměl moc času a to byl poměrně takový jako jednoduchý díl, prostě vám sdělit, jako jak vypadá to moje portfolio. Přátelé, ano, Kuba Hrycou píše, že jsem určitě nechtěl odpovídat na otázky ohledně merče a proto jsem to schválně zhodil. Přátelé, ne, tak to úplně nebylo, ale co se týče merče, k tomu se dneska taky dostaneme, protože to mám dneska vymyšlený nějak takto, čili zase, jak bude vypadat ta organizace, úvod, omluva, to už k tomu už tak nějak došlo. Chci vám povědět, jak je daleko merč, jak jsem na tom s výrobou e-shopu, to má taky jako velice silný porodní bolesti, ale pomaličku už se to snad blíží jako ke konci. To vám určitě povím vám taky něco k Patreonu. Brano Crypto, já vím, že jsi mi posílal e-mail, přátelé, já se všem strašně moc omlouvám, já teďka jsem zahlcený různýma e-mailama, na Discord už nestíhám skoro chodit, teď jsem se dost zaobíral komentářema, k tomu vám dneska taky řeknu, to už na to se už vykašlu, ale k tomu se jako dostanem, takže já se ti ozvu určitě. Nicméně, víceméně momentálně je to tak, že s tím merchem mám všechno pořešený, protože, k tomu se zkrátka dostanem. Podíváme se na graf Bitcoinu a na nějakou šarlatanskou analýzu, samozřejmě podíváme se na moje portfolio, zajímají mě vaše portfolio, k tomu se taky dostaneme. Nějaké otázky, odpovědi samozřejmě průběžně budu dneska zařazovat, protože dneska to bude takový povídací. A na Discordu ještě přistála taková zajímavá série otázek od fanouška, který, a já vždycky zapomenu, kámo, tu tvou přezdívku, Noelemach, to je jedno. Každopádně je tam seznam otázek takových poměrně na tělo, nebo takových jako osobnějších, a tak jsem si říkal, že dneska asi to portfolio víceméně projdeme v celku rychle, takže potom možná nějaká taková série otázek na Kicoma. Na konci v krátkosti je tu pan postupkář Odvárka, zdravím tě, kámo. Děkuju vám za donaty každopádně. A podíváme se i v krátkosti na Teslu, respektive na trh vstoupil velký konkurent Tesly, on ne na trh, ale udělal IPO, to znamená veřejné upsání akcí, udělala společnost Nikola. Na to se chci v krátkosti taky jenom podívat a tak, to by mělo být tím pádem všechno. Takže přátelé, jste ready, jsme připraveni. V krátkosti jenom k tomu merči, jo. Merch zatím vypadá tak, že skutečně bude spuštěn k tomu 1. červenci, jak jsem to tady říkal. Víceméně mám finalizovaný ty produkty. Teď mě v týdnu přišlo už to tričko, na který to budeme tisknout z toho lehčího materiálu. Líbí se mi to, tak to zůstane. Příště jsem Lukáš Uhlíř tady. Od počátku mám moči pouze pro Bitcoin, ale programátor nejsem, HH00210715BTC. Lukáš, ještě jsem ani nic neřekl. Přátelé, je tu Lukáš Uhlíř. Děkuju, Lukáši, děkuju moc. Hele,
fakt seš frajer, no, co k tomu mám říct. Nicméně, ano, uvidíte samozřejmě, vy to víte, já jsem to tady říkal mockrát, v mém portfoliu je taky Bitcoin ze 70%, to vám řeknu rovnou. Podíváme se i na nějaký jako altcoin, je vám lehce zdůvodním, proč je v tom portfoliu mám, proč nejsem jak kdyby full bitcoinovej, mám k tomu nějaké svoje důvody, určitě se dostaneme i k nějaké hamižnosti nebo chamtivosti. Nicméně, co se týče toho merče, Lukáš, ještě jednou moc děkuju, to je, já jsem z toho vždycky šokovaný. Merč bude, jsou sfinalizovány ty produkty, tohle je hrneček hodlovací, kterým můžete hodlovat kafe nebo čaj, taky tím můžete nabírat shitcoiny a lidi do kanálu, ne do bitcoinového přátele, ale tady ten popisek jsem dělal na e-shop, jo, tak to nejsem tak strašně vtipnej, takhle, já jsem tam vymýšlel něco vtipného, takže to bude napsané na e-shopu. A chtěl jsem vám povědět svoje zážitky s tím e-shopem, jak my to teďka s mým fanouškem jedním s Pištou. To jsem zjistil, že Pišta je, jak kdyby, to je označení na Slovensku pro Štefana, že? Tak jak máme Josef, Pepa, tak vy máte něco takového jakože Štefan, Pišta, říkám to správně. No, takže na začátek, aby to bylo pro mě jednoduchý, než to jako všechno rozjedeme, aby to bylo prostě v pohodě, než to začneme takzvaně škálovat, tak tam budou prostě jenom dva produkty. Bude tam to černý tričko a bude tam tady ten plecháček. Jo? A teď, e-shop. Brutální porod, protože to děláme prostě úplně na zelené louce v podstatě. Takže já jsem tam chtěl nějaký platební brány, aby šlo třeba platit i kartou. No a zjistil jsem, že je to jako katastrofálně drahý. To jako, hned vám to krypto dojde ještě z druhé strany, protože, já nevím, taková, myslím, GoPay brána, jako platební karty, tak tam je nějaký měsíční poplatek, něco jako 190 korun měsíčně, potom asi 2% z každé platby a ještě jak kdyby fix z té platby třeba 5 koruna, jo? Takže vlastně třikrát na vás nahážou ty poplatky. A to není jenom GoPay, to jsou úplně všechny ty platební brány. Takže co se týče té brány, tak tam určitě bude kryptoměnová brána, tu se nám povedlo tam nasadit poměrně rychle, to byla otázka jako jedné hodiny, než jsem přišel na to, že jsem tam prostě špatně zadal jeden token. No to je jedno. Takže kryptoměnová brána tam bude a pak se teďka tam snažíme ještě nasadit kdyby modul zásilkovny, protože zásilkovna je super v tom, že má poměrně levný doručení, když si proto navíc přijdete na zásilkovnu, které jsou všude a jsou i na Slovensku. Takže my teď víceméně ještě řešíme už jenom tu zásilkovnu, aby tam fungoval ten modul zásilkovny, abyste si v tom checkoutu jak kdyby mohli vybrat, že si to třeba převezmete tady v této zásilkovně, ona mi potom jak kdyby zautomatizuje tisk těch štítků, to doručování, no ta zásilkovna to má celku jak kdyby vychytaný. A co se týče potom platby, tak by mělo jít platit i hotově, jak kdyby přímo v zásilkovně, nebo kartou v zásilkovně. To ještě nemám potvrzený, ale mělo by to tak být. Tím pádem by vlastně bylo vyřešený placení hotovostí, placení kartou i placení kryptem, jo? Protože krypto by se udělalo kdyby na internetu, pak už byste nic neplatili, anebo potom zásilkovně. Takže já doufám, že během příštího týdne se nám povede rozjet ten modul té zásilkovny, protože ten nám dával docela zabrat a pak už by to snad všechno mělo fungovat a mělo by to být připravené na spuštění v tom červenci. No ale to samozřejmě jako další věc, kterou musím řešit s tím, že prostě chystám videa, tak dělám e-shop a do toho komunikuju ještě ty produkty, ale ty jsou sfinalizovány, jak říkám, hodlovací hrneček a tričko, tam už mám jak kdyby nadomlouvaný s těma dodavatelama, jak to bude vypadat a v podstatě čekáme až potom na ty první objednávky, aby jsme věděli, kolik toho jak kdyby udělat. Jo? Já nebudu dopředu teďka si tady chystat žádný sklad, protože já vůbec nevím, kolik toho bude, jestli se toho objednají jednotky, desítky, stovky, asi ne, ale nechci si tady držet nějaký sklad nějakých hadrů a hrnků, takže budu čekat na ty první objednávky. Doufám, že co nejdřív se to povede zprovoznit a snad teda v tom červenci by ten e-shop teda fungoval tím pádem. Čili hele, Kuba Hricou se ptá, zase dostanu nějaký hate určitě, není tam BTC Pay server, protože na BTC Pay server musíš provozovat to na vlastním serveru a je s tím zase další, jak kdyby pro mě bylo nejjednodušší tam nasadit Coinbase Commerce, protože oni mají hotovej modul
pro WooCommerce, který se tam prostě nasadí a funguje to, jo. A tím pádem, když někdo platí kryptem, tak mně se to normálně jako háže na Coinbase Commerce a já vím, že momentálně se za Coinbase jako hrby strašně demonizuje, ale to řešení je hrozně jednoduchý a já můžu na denní bázi to z toho normálně vybrat, jo. Takže co se týče toho BTC Pay serveru, tak možná do budoucna. Hele, teď je to pro mě nejjednodušší přes Coinbase Commerce, upřímně řečeno, jo. Pak to třeba jednou vezmu, zahodím to a dáme tam BTC Pay a ideálně i Lightningovou bránu. Ale momentálně teď pro to nahození, ta Coinbase Commerce bylo prostě nahození během prostě hodiny to fungovalo, bylo to vyzkoušené, jo. A dá se tam platit prostě Bitcoinem, Litecoinem, Ethereum, Bitcoin Cashem a myslím, že ještě i DAI stablecoinem, jo. Takže kdo třeba teď je poměrně výhodný tam právě platit jak kdyby Litecoinem, protože je to rychlejší. Jo? Já jsem si zkoušel zaplatit zkušebně Bitcoinem a to čeká na první ověření, takže jako 10 minut čekáte u té brány. Vy to můžete zavřít, jakmile to zavřete a dostanete první potvrzení na blockchainu, tak přijde potvrzovací e-mail a normálně ten produkt dostanete, jo, ale přece jenom tím Litecoinem je to prostě fakt jako rychlejší v tuhleto chvíli, kdy pro mě Bitcoin je spíš udržitel hodnoty, ale tím řešilo by se to samozřejmě tou Lightningovou bránou, ale to je prostě další věc, kterou já musím řešit a dřív nebo později tam ta Lightningová brána bude, nebo já ji tam prostě chci, jo, takže hele, jasně, je tam Bitcoin Cash, no tak když mi přijde Bitcoin Cash, tak já ho prostě směním, jo. Já tam nemám možnost upravit ten seznam těch kryptoměn, tady tam být mají a který tam být nemají. No, takže tak, no. Takže to je tak merči a k e-shopu. Ještě jedna vtipná story s tím e-shopem. Mě říkal Pišta, hele, dáme tam Stripe, to je nejlevnější, jak kdyby platební brána pro platební karty, jo. Tak já jsem si vyplnil dlouhatánský dotazník na tom Stripeu, jako co jsem, kdo jsem, co chci prodávat a normálně mě zamítli. Normálně mě řekli, že něco ve smyslu, že podle jejich risk managementu já prostě pro ně nejsem jako vhodný partner na to, aby se mnou dělali biznis. A myslím si, že to normálně regulérně kvůli tomu, že jsem poslal, že to bude jako bitcoinový kanál, Stripe je americká společnost, ale oni ty brány poskytují po celém světě. A normálně mě jako poslali do háje, protože si myslím, že budou mít nějakou interní směrnici jako kryptoměny ne, bitcoin ne, jo, takže normálně poslali do háje, no, jako. Jo, jako mně je jasný, já jsem skoro přemýšlel, že to bude jenom, že to bude crypto only a že se bude dát u mě v tom e-shopu platit kryptem, ale je mně prostě jasný, že pro spoustu lidí je prostě jednodušší přijít do zásilkovny a vysázet prostě cash, protože se prostě zbaví fiatu, jo, takže prostě co jsem to chtěl říct? No prostě je to nejjednodušší a ano, Greshamovo pravidlo, jo. Prostě je mi jasný, že s každej prostě kryptem platit nebude. Já budu samozřejmě rád, protože to jak kdyby tam se mi nestrací, tam není žádný kat, tam nejsou žádný procenta, ale je mi jasný, že prostě nejjednodušší je přijít do zásilkovny zaplatit hotově, takže doufám, že to všechno normálně půjde, ale s tím napojení na ten systém té zásilkovny by to mělo být jako v klidu. Ta zásilkovna je fakt jako dobrá v tom, že i na Slovensko doručuje. Pro mě je to jednodušší. Vy si budete moct vybrat, ve které je to pro vás nejbliž a je to asi nejlevnější varianta, jo. Jako Česká pošta za mě jako je totální hell. Tam prostě s balíkama chodit nechci, upřímně řečeno. A když to chcete doručit domů, tak zásilkovna má spolupráci s DPDčkem, takže ono je to sice dražší, ale doručí vám to potom domů DPDčko nějak ve spolupráci se zásilkovnou. To by tím pádem mělo být jako v pohodě. Co se týče osobního odběru v Prostějově, a i na tom se asi můžeme domluvit, já tam takovou možnost přidám, že se třeba jako potkáme někde ve městě, já vám to klidně jako tady v Prostějově dám, to by nemuselo být problém. No, Česká pošta fakt ne, to prostě ty systémy všechny, já jsem si tam zařizoval nějakou zákaznickou kartou a doteďka ani nevím, jestli funguje, protože po mně chtěli 1000 milionů nějakých údajů a podpisů a bylo to horší, než se registrovat na KYC burze. Jo. Takže tak, to je k merči a k e-shopu asi všechno. Často se mě ještě ptáte na Patreon, že jsou tam vlastně teďka pozamykány skoro všechny ty skupiny, protože Halveři jsou zamčení a protože Original Gangsters jsou zamčení, takže v podstatě momentálně je tam jenom Patron a Fanoušek. A dokonce mi píšete, hele, já bych klidně dával víc, já vím, že Lojko taky říkal, já chci posílat 10 euro, já to strašně vítám a cením a to teoreticky můžete, když se tam přihlásíte na ty Patrony, tak si to můžete zvýšit na kolik chcete, ale
Já plánuju nějakou další skupinu, která bude napojená na, jak kdyby, na tu cestu ke Kilu, ale nemám prostě vypořádaný svůj dluh k Halverům, kterým prostě dlužím ty mince, mám jich tady jenom část, musím k tomu vytvořit ten dopis a bylo toho teďka hodně, takže já nechci na Patronu zakládat další skupinu a morálně mě to nepřijde úplně OK tam prostě teďka dělat další grupu a přivádět další patrony, aby mi dávali peníze, když jsem nevyřídil minimálně prostě ty Halvery, kterým prostě dlužím tu minci a správně bych měl určitě ještě odbavit svoje Original Gangsters, těm dlužím trička a jak spustíme ten merch, tak určitě odbavím i ty Original Gangsters. Tam to vidím někdy jako v průběhu léta v červenci, že by i Original Gangsters dostali svoje trička, ale teď minimálně prostě ty mince těm Halverům chci poslat, než budu zakládat další grupu na Patreonu. Cítím, že je to prostě jako férovější. Třeba jak jsem říkal, Lojko chce posílat víc a já tam chci udělat právě i nějakou skupinu, která potom třeba dostane, mám vymyšlený něco ve smyslu třeba té výšivky Cesta ke Kilu a bude tam nějaká vyšší grupa, která třeba dostane takovou jako navy blue, takovou tmavě modrou třeba mikinu, která bude vypadat jak taková ta mikina NASA, tady bude mít tu výšivku a tam bude napsaný crew, jo, jak kdyby jakože posádka, nebo český možná posádka, jo. Aby to bylo takový, aby když tam potom chce někdo fakt jako dávat 10-20 euro, aby za to už jak kdyby skutečně něco dostal. Nemám to ještě ale úplně domyšlený, až to bude domyšlený, tak to teprve zveřejním a pak teprve to nějak zahájíme. Ale Lojku, já jsem moc rád, že do takové věci chce žít, takže něco takového chystám. Čili, to by byl merch, to by byl e-shop, to by byl Patreon. Já se napiju. Na zdraví, přátelé. No jinak teda celý minulý týden jsem ten e-shop řešil mezi těma dvěma Coinespressama. Pořád mám v zásobě to video, který už chci vydat na to šifrování. Mám rozepsaný scénář, ale s tím, že jsme řešili pořád ten e-shop a mě prudili prostě ti, co udělali ten plugin pro tu zásilkovnu, tak to nefungovalo, chtěli po mně nějaký údaje z Vedosu, jako z hostingu, ten má teda příšerný support mimochodem, takže jsem psal na hosting, to nefungovalo, takže já jsem pořád jako řešil, abych jsem zprovoznil e-shop, neřešil jsem prostě videa, jo? Takže příští týden doufám, že už konečně vyjde to šifrovací video a ještě jedna věc vlastně, někdy minulý týden nebo před minulý týden jsem dosáhl na 15 000 odběratelů, což je super krásný číslo. Nechci to tady nijak jako slavit, nemusíme jen pořád na všechno připíjet. Myslím si, že tak rozumný je připít si třeba na 20 000 nebo na 25 000, ale samozřejmě s těma 15 000 odběratelů, hele, s těma lidma prostě přibývají různí haters v komentářích a já jsem měl dřív jako tendenci tam všem poradit, všem odpovídat, se všema diskutovat. Když někdo prostě hejtí ten Bitcoin, tak mu třeba vysvětlit, že je to jinak, že když tam že ten nějaký pan Martin Novák tam pořád píše, že vznikají další a další altcoiny a že to tím snižuje cenu Bitcoinu, tak jsem se mu tam snažil vysvětlit, že já když tady naprogramuju kozy bobky, tak je nikdo nebude kupovat a cenu Bitcoinu to nesníží. Ono, teoreticky můžete skopírovat Bitcoin, vzít ten jeho kód a spustit ho. To je hned, že jo? Prostě no, to máte za 2 odpoledne hotový, můžete to spustit, tak budete muset přesvědčit všechny, aby to těžili. No, ale právě jak tady píše Combine, že se na to mám vykašlat, pomaličku na to začínám kašlat. Já už prostě, to už nejde, jo. Takže já v těch komentářích jsem vám chtěl říct, že teďka budu hodně buď strohej, nebo možná to už ani nebudu číst, protože jsem tam kvůli zachování svýho psychického zdraví prostě. Já si vždycky rád přečtu, když tam někdo napíše něco pěkného, tak je to super. Samozřejmě spíš se ozvou ti, kteří nesouhlasí nebo chtějí hejtovat nebo něco. A já mám vždycky tendenci jako vysvětlovat a obhajovat se, to dělám furt jako, a už na to kašlu. Jo? Už na to prostě není čas a nejsou na to ani nervy. A byl zajímavý návrh na Discordu, ať prostě zakážu komentáře, ať zakážu lajky, dislajky, ať to všechno prostě posílám na Discord. Hele, to nikdy nevypadá dobře. Nikdy nevypadá dobře, když zakážete komentáře. To vypadá, že chcete někoho cenzurovat nebo umlčet, takže to rozhodně ne. Spíš pokud tam někdo bude mít nějaké jako připomínky nebo to, tak já to budu odkazovat do toho Discordu. Jo? Udělám si nějakou
nějakou unifikovanou zprávu ve smyslu, tohle jsme řešili mockrát, řeší to komunita na Discordu, doporučuju jít na Discord, blablabla, už se tím nebudu zabývat, protože mi to žere fakt čas i energii. A já jsem měl fakt jako, Kuba Hricou se taky tady podivuje nad tím, že se tím jako vůbec zabývám, já se tomu vlastně teďka už divím taky, no, jakože... Víte co, já mám jako tendenci vlastně všem ten Bitcoin nějak vysvětlit, představit, ukázat, že je dobrý a špatně se mi čtou takové věci, že to někdo jako hejtí, negativně to komentuje a já mám prostě, každý vám vždycky řekne na začátku, když začnete dělat jako YouTube, tak ti řeknou, nečti to, nereaguj na hejtry, ignoruj to a já jsem si taky říkal, že to tak budu dělat a dokonce jsem možná i několikrát řekl, že už to udělám, nikdy mi to jak kdyby nedá, ale teď už jako fakt pomaličku končím, no. Jakože na pozitivní dotazy nebo tak možná reagovat budu, ale asi to budu obecně i míň číst, takže kdybyste se mě tam na něco ptali a já jsem vám neodpovídal, tak se omlouvám, raději to prosím fakt směřujte všechno na Discord, je tam skvělá komunita, někteří tam, nebo spousta lidí tam rozumí třeba blockchainu daleko víc než já. Několikrát jsem tady zmiňoval aglomerátora, který výborně jak kdyby vidí do toho, jak ten blockchain funguje. Určitě tam najdete i lepší ekonomy a lepší investory, takže tam ta komunita si pomáhá. A link je v popisku na Discord, připojte se za náma. A my necháme hejtry hejtrama, komentářema, budeme se podívat na graf a nějakou šarlatánskou analýzku. Takže, přátelé, samozřejmě, jak jste si všimli, dneska se to začalo propadat 9500, sledujeme samozřejmě konec Bitcoinu, už několikátej. Hele, není tam vlastně, pořád sledujeme ten velký trouhelník, já dokonce si myslím momentálně, že je to vlastně takovej pěkný stoupající trouhelník, který se nám tady jak kdyby tvoří. Stoupající trouhelníky, já mám rád jednoduchý analýzy, jo. Dneska zase Moon kreslil, myslím na 4 hodinovkách nějaký diamanty, který mají tendenci praskat asi 50 na 50, tak to mně přijde jako v celku zbytečný se tím vůbec zabývat, jo? Jestli tam vzniká nějaký diamant, o kterým skoro nikdo nikdy nemluví, takže já mám rád jednoduchou analýzu, jednoduchá analýza je stoupající trouhelník, který prostě ťuká neustále o desítku, jednou to tady propálil tím Bartem a já si myslím, že nás jako to čeká znovu. Opakuju, může se stát, že to prostě tady rupne, propálí to tu trendovku a může se to jít korigovat. To já fakt nevím, jo. To bychom tady zase křištili. To bychom tady věštili z křišťálové koule. Ale jako já mám pořád pocit, že se tomu chce nahoru, že to tu desítku prostě oťukává a očekávám vlastně, protože ten objem jak kdyby pořád klesal a klesá jak kdyby dál, až na tu anomálii toho Barta, jo, tam tím to bylo přerušený. Jenže to jsou zase nějaký hrátky traderů, kterým já ani pořádně nerozumím, to si prostě, hele, ten BitMEX je prostě, teď se hrozně hejtí jako Coinbase a já tomu rozumím, KYC data a tak dále. Za mě teda největší zlo je BitMEX, jo, to obchodování těch derivátů, ale je to prostě neregulovaný obchod, tak mi jim to jako kdyby asi neregulovaný trh, tak mi jim to asi jako nezakážem, ale pravda prostě je, že tam ty likvidace těch papírových bitcoinů, který ani nevíme, jestli ten BitMEX má, prostě dělají největší bordel na tom trhu, ale prostě it is what it is, musíme se s tím smířit a já si prostě myslím, že celý tenhle ten pohyb prostě byly fakt jako nějaký hrátky obchodníků, nicméně stále mám pocit, že se tomu chce nahoru a očekávám prostě pořád nějaký velký pohyb, ale to může být skutečně velký pohyb třeba o 1500, jo? Probudíme se a můžeme být třeba na 11 000, 11 200, prostě to propálí i tu rezistenci na 10,5, anebo se to teda zřítí, probudíme se a můžeme být na 8, jo? Nic, co bychom na Bitcoinu neviděli, ale vlastně já si myslím, že celkově pořád pozorujeme ten klesající objem s tou výjimkou té anomálie a myslím si, že i když tohle je teda objem na Coinbase, no ale rozumíte, to je všechno jak kdyby provázaný, to stejně vždycky zobchodují ti arbitrážní roboti. To se sem tam mimochodem někdo ptá, jestli má třeba smysl nakoupit levněji na nějaké burze a rychle to převíst na nějakou jinou, kde je lepší kurz a prodat. Obvykle to nestihnete, protože než se vám to schválí na tom blockchainu, než se to verifikuje, tak ten kurz už bude jinde. Tohle to dělají takzvaní arbitrážní roboti a nehrál bych to s nima, jo. Čili
abych nějak uzavřel kříštění, abych nějak uzavřel věštění z křišťálové koule, myslím si, že dřív nebo později uvidíme nějaký závažnější nebo radikálnější pohyb a já teda pořád doufám jako proražení nad 10 a půl ideálně a myslím si, že pak zůstane třeba pár lidí fakt stát a budou koukat, co se to stalo, že nemají nakoupeno, já nechci nikomu radit, jo, pořád si myslím, že je nejjednodušší prostě nakupovat postupně. Přátelé, slyšíte tam ten déšť, protože tady se spustil teda docela jako solidní, my na to máme takový pěkný slovo, chcanec. Slyšíte to tam? No prší jak blázen. Není to tam slyšet, jo? Čau. Je tu Ondra Novák, co vyhlíží Ondra Novák? Ondro, mě je jasný, že ty obchoduješ na BitMEXu, ale je to derivátový zlo. No a jak to vidíš, Ondro? Jdem nahoru nebo dolů? Já jsem viděl nějaký tvoje analýzy, ty taky očekáváš jako nějaký radikálnější pohyb. A ty jsi dokonce říkal něco, že to bude taková raketa, že můžeme skončit na 15. Nebo naopak na něčem teda horším. Do boku, jo? Že bude, tak Ondra říká, je léto, bude klid. No, minulý léto zase takovej klid nebyl, ale ono se říká, že jo? U akcí se říká sell in May and go away. To znamená, prodejte v květnu a běžte pryč. A pak se ještě říká remember to come back in September, se říká, jakože pamatujte si, že se potom vrátit v září. Nicméně Bitcoin je podle mě úplně jako nová hra, úplně nový píseček, na kterým si lidi můžou hrát i o víkendu. No, uvidíme. Ondra píše, hele, já to mám nastavený do boku, ale jsem připravený prodávat i na 100 tisících. No. Na 100k, jo, na 100k, ok. No jasně, tak Kryptofan to tady zhrnul. Bitcoin půjde hore, dole, alebo do strany. Přesně tak, přátelé, tak by v podstatě měla končit každá moje analýza. Ušetřil bych si všechny různé zajímavé komentáře na YouTubeku. Čili, to by bylo šarlatánské analýzo, no tak klasicky jsem vám nic neřekl, ale hele, už jsme nad tou desítkou aj byli, jo, je tam pokrok. Já jsem desítku slibuval dlouho jsme se tady za ňu modlili a ona přišla a vydržela nám tam tak 5 hodin a sletilo to zpátky. Ale je tam progres, rozumíte, je tam progres, příště už se nad ní třeba i udržíme. Mimochodem to samozřejmě neznamená, že až tam vyletíme, že se nemůžeme skorigovat někam zpátky, jo, to je fakt nepředvídatelný. Jako, schválně, jo, můžeme se teda pomaličku začít bavit o tom mým portfoliu. První můj coin, který já držím, je Bitcoin, to víte, je to zhruba 70% a mým cílem do dalších měsíců a let je vlastně dál a dál akumulace Bitcoinu a v podstatě na jakýchkoliv cenách, protože tím, že už ho dneska jak kdyby vydělávám, tak mě chodí v tom kurzu, v jakým je a mám v celku klid, jo. Tím, že mě prostě sem tam vyplatí ty affiliaty třeba z Trezoru, z Ledgeru, oni to vždycky posílají za tu aktuální cenu, tak já už se o to nestarám, jo. Stejně tak, jak to třeba někdo má nastavený na Simplecoinu, že se mu automaticky prostě posílá, ať je graf jaký chce, nebo ať je cena jaká chce, tak on si dělá ten dollar cost averaging a má v celku jako klid, no. Takže za mě je to nakonec taková fakt nejkonzervativnější strategie, která jako zřejmě nejmíň bolí. Prostě mám na to nějaký rozpočet, nebo řeknu si, každý měsíc z výplaty 5 kilo nebo liter odejde do Bitcoinu. A co se děje. Když to pak neskončí dobře, tak přijdu o ty peníze, ale jako, hele, s Bitcoinem je to podle mě tak, že ze všech těch věcí v těch kryptoměnách je to samozřejmě podle mě největší jistota, jo, a to jsem tady říkal mockrát, nic nenahradí to obrovské zabezpečení těma strojema. Jo, to, že prostě po světě už dneska jedou 10 000 těch minerů, to je
Já jsem taky fanda, já jsem zvědavý, co bude s Proof of Stake, jo? Je to zajímavý koncept, mně se to líbí, ale zřejmě tady Bitcoin vždycky zůstane tady v té nezměněné podobě, kdy se tam musí pálit ten proud, protože to je prostě strašně silný koncept, no, Proof of Work, takže no, konec konců, já odhalím, mám odhalit karty rovnou, odhalím karty rovnou, jak jsem si to jinak chystal, takhle. Takže přátelé, to je moje portfolio momentálně. Já jsem říkal, druhý můj coin je Ethereum. Já si pořád myslím, že Ethereum má před sebou nějakou zajímavou budoucnost a kdyby tady byl teďka Dan Steigerwald, tak mi asi urve hlavu. Nicméně Vitalik pro mě není podvodník. Já jsem ho viděl několikrát vystupovat, někde mluvit a pro mě je to jako čistá duše. Viděli jste Vitalika někdy o něčem mluvit? Ten člověk podle mě nechce nikoho okrást a nepotřebuje ani prachy, protože on si vystačí s batůžkem ve tvaru kočičky a jako mu dáte nějaký jídlo, on bude jako spokojený, rozumíte? Jako se z něho udělal hroznýho trotla, ale to pro mě není člověk, který chce na tom zbohatnout, jo. Trošku Tomáš Fuk píše, že je to možná trošku autista, může být, ale rozhodně to není pro mě jako prototyp nějakého grázla nebo zloděje, Vitalik, jo. Ano, Link je Chainlink, ano, zkrátka Chainlinku je Link totiž. Vitalik za mě je skutečně jako borec, který chce ten svět jako někam posunout a já mu to věřím. A nevěřím, a pořád jsem nedohledal ani co ten Dan říkal, že on někde něco prodával, nějaký jako digitální hrnce, něco takového. Já to tak vnímám, že autista neznamená, že ten člověk zlej, přesně tak. Hele, on může mít nějaký takový ty, tak je to Aspergera nebo ADHD, já nevím, jo. Ani mu jako kdyby nechci křivdit, třeba na první pohled extrémně inteligentní člověk prostě. Na všech těch konferencích, to jsem tady říkal mockrát, kolikrát mu nerozumím a není to tím, že by mě chtěl lhat, on je fakt strašně chytrej a mám pocit, že s tím, že to Ethereum chce někam dotlačit, jo. A kdyby chtěli ti borci, tak už to dávno zabalili, sebrali prachy a šli by. A mám prostě pocit, že na tom pracujou Ethereum 2.0, Plasma, Sharding a tak dále a já nemám prostě pocit, že by mě Vitali chtěl okrást, vůbec ne. Rozumíte, i ten Dan třeba říkal, jako, že Roger Ver to vlastně jako myslí dobře, protože zná nějakou holku, která zná Rogera Vera a já možná to věřím i tomu Rogeru Verovi, že to myslí dobře, že to s těma velkýma blokama prostě myslel dobře, že nechtěl nikoho krást. On byl tak silně přesvědčený o tom, že Bitcoin Cash je Bitcoin, nebo říká to do dneška, že mu to těžko rozmluvíte. Možná ani to vlastně jako není podvodník, oni to jako, on to tak jako cítí, jo. A u toho Etherea budeme mít speciální stream, já jsem se domluvil s poměrně významným, nebo no jo, s jedním z těch, řekněme, viditelnějších a slyšitelnějších v mé Discordové komunitě, člověk, který rozhodně ví, o čem mluví, když mluví o Ethereu, říká si Tree. My jsme se stream domluvili, že myslím, že 28. to znamená přesně za měsíc, nebo za 4 týdny respektive, uděláme stream, jako rozumíte, to prostě Tree bude na tom streamu, jo. A za 14 dní, mimochodem, mám potvrzenýho Jaromíra Tesaře, českého Charlesa Hoskinsa na Cardano. Právě totiž Pegasi, já se omlouvám, že tam není ten link, ale kohouti jsou malí páni, Jitřenka řídí kokrhání. Tam je to, myslím, ta brána je zase udělána tak, že to, co umožňuje Coinbase, ale to je zajímavé, na Coinbase link je, no to je jedno. Stream, přesně tak, to je vtipný. To se mi zase něco povedlo. Ethereum může skončit všelijak, může skončit průserem, může dojet na to, že má nějaký děravý kód. Kdo jsem já, abych to posuzoval, když já těm kódům vlastně jako nerozumím. Já nejsem schopen, skutečně nejsem schopen ty kódy otevřít a analyzovat to řádek pořádku, jestli tam není nějaká chyba, jo. Já jsem tady říkal mockrát, že mám základní kurz Pascalu, pak jsem měl jeden semestr v Delphi, což je programování jako pro takový, no, to nevím,
Damage to speak, jak se říká. To se teda neříká, ale rozumíte. No, základní kurz Javy, takže já rozumím objektově orientovanému programování trochu, ale nemůžu otevřít ty kódy a podívat se do toho. V žádném případě takovou analýzu vám tady prostě neudělám. Ale tři mi přijde jako někdo do tomu rozumí, chytrý člověk, který by asi jako fakt jako rozpoznal, že to je jako nějaký ském, jo. Takže a samozřejmě, že jsem se připravoval tím postupním nakupováním toho Etherea i tomu, že bych jako chtěl stakeovat. Pořád na ten staking ty Ethery nemám, ale pravda je, že s nějakýma svýma kamarádama a mým bráchou bychom to jak kdyby dohromady na ten staking dali. Takže jak kdyby, to je jedna z těch motivací, že bychom to potom nastakeovali. A teď já si na to dám jako velký pozor. Mimochodem, než se začnete ptat, na ten staking potřebujete 32 kousků, jo? 32 Etherů. Než to udělám, než to dám na ten staking, tak si chvilku počkám, že to jako je v pohodě, protože nechci o ty Ethery přijít, protože my víme, že třeba na MakerDAO taky jo, špatně napsaný nějaký smart kontrakt, všechno bylo pryč, takže je to všechno takový takový jako vrtkavý, řekněme, jo, ty altcoiny a staking a víte co, ten Bitcoin má fakt strašnou výhodu v tom, že to je vlastně hrozně jako stupidní věc, nebo teď to nechci zhodit, ale ten Bitcoin je v tom svém návrhu strašně jednoduchý. Ten má tolik a já mu trochu pošlu, tak budu mít tolik, jo, prostě jenom jednoduchý účetnictví. Tady ta entita drží tolik, tady ta entita tolik a mezi sebou si to přesouvají. Vlastně nic moc jiného to neumí. Samozřejmě nějaký multisig podpisy, víc podpisů na jednu transakci, ale v tom je to jak kdyby jednoduchý a v tom, proto tomu tak důvěřuju, protože je to vlastně strašně jednoduchoučky. A i tak k tomu máte vlastně obrovskou síť těžařů, která za to ručí a pálí proud. To je prostě... Je to fakt jako digitální zlato, pro mě to digitální zlato a ty ostatní věci jsou takový jako stříbra a platiny a taková jako trošku spekulace samozřejmě, takže Ethereum a samozřejmě, že vidím, kolik toho kolem toho Etherea teďka vzniká, jo? Že se mluví o DeFi a nemluví se rozhodně tolik o DeFi na Bitcoinu, jo? Mluví se o DeFi na Ethereu primárně. A já nechci spekulovat na nějaký konkrétní DeFi projekty, protože se netrefím, protože to zase zadrbu, protože zase budu extrémně chamtivej vybírat, cherrypickovat nějaký konkrétní nesmysly, který prostě zhoří. To je prostě pro mě jednodušší si zainvestovat do té platformy, protože na té platformě toho má jet prostě spousta a něco z toho třeba vyjde. Jo. A když něco z toho vyjde, tak to Ethereum bude mít užití a tím mu vlastně poroste cena, protože když máte pro tu věc užitek, to je nějaký ten ekonomický zákon a teďka nevím který a nevím, jak se jmenuje, to je jedno. Ale každopádně, když se ta věc používá, tak ji vlastně roste ta cena. Není to jenom o vzácnosti, jo. Není to jenom o vzácnosti, je to i o tom, že to má prostě ten užitek. A to Ethereum skutečně pomocí těch DeFi projektů může mít užitek poměrně velký. Ale uvidíme, já jsem taky skeptický. Kryptofan tady píše, DeFi nemá čo na BTC hledat. OK, jo, nech se to řeší na Ethereu, přesně tak, jo. Já jsem zvědavej, jsem skeptický a zároveň tomu fandím, jo? Proto dneska Ethereum je prostě moje dvojka a uvidíme. Tady se odaptám, co s těma papírovýma bitcoinama, co vytváří Grayscale a Bakkt a tak dále. No, to bude, bude ještě zajímavý, tam se to vlastně vyrovnává potom navíc ještě jak kdyby cashem, že se to nevyrovnává v Bitcoinu a my fakt jako nevíme, kolik toho ten Grayscale a Bakkt mají, jak to vlastně prodávají klientům, protože oni těm klientům můžou prodat úpis na Bitcoin a nevíme, jestli ho tam skutečně mají. Nedělíme si iluzi, že by to fungovalo bez toho. To tam prostě bude, jo. Ale časem si myslím, že se víc a víc prosadí to, že si to ti lidi budou chtít ověřit, nebo že budou chtít mít nějakou záruku, kryptografický důkaz minimálně nějaký, anebo si to budou držet sami. Ale bude spousta lidí, která to bude mít chtěn nakoupená v tom fondu. Prostě, jako, já bych hrozně chtěl, aby to tak nebylo. Ale jako jsem realista, že jo, prostě. Pegasi, děkuju za donate. Díky moc. A...
A Lojko poslal 266 korun na pivečko. Lojko, moc děkuju, dneska piju Urpinera, kámo. Děkuju, já jsem si nevšiml, že jsi poslal donate, děkuju. No dál. Myslím si, že Ethereum jako je vám asi všem jasný, proč jako mám, nebo říkám si, že ho zřejmě ho máte taky, jako spousta z vás. Je to Urpiner, myslím, že to ta 14. Speciální ležák světlý. A je to dobrý. Chutná mě to. Co obsahuje zbytek? K tomu se, přátelé, dostaneme. To je shitcoinland, samozřejmě. Ale ne, je tam Monero, takže bych zase dostal vynadaný. Hele, nic z toho, co já tam mám, nakonec možná to shitcoiny ani nejsou, já nevím. Dostaneme se k tomu, nebude to ani dlouho trvat. Dostaneme se do mého shitcoinlandu. Nemějte mi to, že tomu říkám shitcoiny, někdo se tady nad tím vztekal. Neberte to tak vážně, jako prostě je to trochu prdelají, ne? Jakože prostě, i když to budete brát moc vážně, tak se z toho zblázníte. Takže Ethereum je jasný, prostě pro mě platforma číslo jedna, na které toho hodně vzniká a my uvidíme, co z toho bude. Je to spekulace a já prostě Vitalikovi fandím a to Ethereum prostě neprodám. Mám Vitalika a celou tu komunitu vlastně jako rád, mám prostě fakt pocit, že oni chcou vybudovat jako lepší svět. Možná, doufám. Jdeme dál. Litecoin. Litecoin je pořád trochu moje taková, já jsem to tady říkal, že tak jako nezdravě k tomu mám takový emocionální vztah, protože Litecoin je prostě takový Bitcoin Lite, no prostě to je víceméně to samý a samozřejmě, že tam na začátku byla u mě ta touha, nemohl jsem si koupit celý Bitcoin, když jsem do toho trhu vstupoval, ale mohl jsem si koupit nějaký celý jednotky Litecoinů a pořád si myslím, že má svoje místo v tom, že třeba teď, když jsem nasazoval tu platební bránu, která tam nemá zatím Lightning Network, tak je mně jasný, že pro spoustu z vás bude jednodušší tam utratit Litecoiny, protože to prostě projde rychleji, jo? To, že se ty bloky uzavírají prostě rychleji, oni se uzavírají po 2,5 minutách, on je trošku svižnější a teď třeba v té době, kdy zase byl Bitcoin zasekaný, zase byly velké poplatky, tak někdy bylo prostě jednodušší někde utratit Litecoin, takže pro mě je to pořád jako takový ten záložní kámoš, ten brácha, který sem tam jako pomůže. Můžeme se donekonečna bavit o tom, jestli jako je zbytečný nebo ne, pořád tady je. A když přijdete víceméně kamkoliv, kde se bere Bitcoin, tak obvykle hned druhá věc, co tam je Litecoin. To znamená zase, ta užitečnost tam je. Někdo to používá. Takže, rozumíte. Vidím tady Jakub Hricov zpráva odebrána, to si sám sobě odebral zprávu. No to je no. Combine píše, Litecoinu jsem věřil hodně, zatím ale nic nepředvádí. Jo, já pořád ještě doufám, že tam mají na skřipcu toho jediného programátora, který na to údajně dělá. Jak se ten týpek jmenuje, vždycky to zapomenu. A ten má na starosti, že jo, ten má na starosti vývoj nebo nasazení toho Mimblewimble protokolu. Tak to je naše jediná jako spása, zřejmě. Nebo, hele, Charlie Lee svýma prohlášeníma o Litecoinu už skoro dvakrát jako poslal k zemi. Ondřej Hrub poslal nějaký Ethereum, asi $5, děkuju moc. Čili jako i ty Charlieho vyjádření si myslím, že pořád může jako vzkřísit ta práce na tom Litecoinu. A i kdyby ne, tak prostě ta věc je funkční. Funguje to, dají se přesto posílat, prostě je to funkční a další věc je, že pro spoustu lidí i ta značka Litecoin, jo, takový to, když o tom budem přemýšlet čistě jako investorsky a čekat, až nám tam do toho, jako kdyby někdo nalije peníze, tak ano, dokážu si prostě představit, že v tom dalším výběhu Bitcoinu budou fakt ti lidi zase chodit na tu
na Coinbase a řeknou si, no tak to si nekoupím, ale Litecoin si koupit můžu. A teď jak kdyby je fér, aby my jsme jim z toho minulého kola naházeli ty Litecoiny na hlavu a část toho odprodali. To, jako, to je morální otázka, na kterou si každý musí odpovědět a já třeba, až se bude blížit nějaký all time, to minulý high, $300-400, tak možná prostě část svých Litecoinů prodám, třeba půlku prodám a žádný špatný svědomí z toho mít nebudu, protože stejně tak jsem je já pořídil v tom minulém výběhu, někdo to chce, já to na burze prodám, půlku si nechám, třeba z toho něco bude, jo, a teď se můžeme bavit o tom, jestli jsem jako teda chamtivej, no, tak to můžete posoudit sami, no. Kuba Hricov píše, nevím, jestli ten argument lacného Litecoinu ještě obstojí popri Lightning networku, to je super argument, ale Lightning Network prostě ještě není, to ještě není vidět nikde, to nikde moc, jako já tomu strašně fandím, ale dokud to nebude nasazené na těch velkých burzách, já neberu ti ten argument a podle mě je vlastně správnej, že ta rychlost přestane hrát roli, ale až ten Lightning fakt bude všude, jo? Až prostě tím budu fakt platit a řeknu si, tak na co Litecoin, jo? Prostě, takže, no, já si myslím, že do dalšího výběhu nám v podstatě, nebo do dalšího toho altcoinového nebo bitcoinového ranu nám jako v pohodě vydrží ten Litecoin, nikam se nestratí, nikam nepůjde a říkám upřímně, že části se jako budu zbavovat, ale na druhou stranu já se možná budu zbavovat části i Chainlinku, Cardana, pokud tam prostě bude nějak, budou tam zajímavé nějaký gainy, tak samozřejmě, že část vezmu a odliju, zřejmě do Bitcoinu, protože to je věc, kterou považuji za digitální zlato a část prostě použiju k tomu, abych si prostě část těch gainů si prostě zamču do toho Bitcoinu. A pokud budu mít pocit, že Bitcoin je taky v nesmyslu najednou, že to prostě vyletělo, pamatujte si, co říkal ten Pavel Ryba, který má fakt jako zkušenosti s těma trhama, tak on říkal, to byla zajímavá myšlenka, že 80% těch gainů uděláte za 20% času, že tam platí to Paretovo pravidlo. Takže až se to jako poblázní a fakt to poletí nahoru, tak on bude možná trošku jako přepálený i ten Bitcoin, že jo. A já ho nikdy neprodám všechen, ale část možná budu fakt jako zamíkat do zlata, to, o čem jsme se tady bavili. Mimochodem otázka na Discordu byla, jestli když si třeba u Golden Gateu, prostě protože tam to mají tu platební bránu na Bitcoin, jestli tam, když si koupím nějaký zlato, jestli si tím jako vlastně vyhnu placení daní, jo, protože na zlato není ta daň potom ze zisku, no jako nevyhnete. Samozřejmě, že byste v tom okamžiku měli si zapsat, že jste vlastně realizovali nějaký zisk na Bitcoinu, který jste uložili do zlata a to dát normálně do přiznání, jo. Otázka je, kdo to pak dělá, to je jako, že na každýho jak kdyby věc, na ten nic takového samozřejmě radit nebudu. Vy v okamžiku, kdy realizujete zisk, ať už do čehokoliv, tak samozřejmě daníte. Jo? To by bylo super, kdyby jsme to všichni prohnali přes zlato a jako a nic, že? A to prostě to jako nejde. Tady ještě koment píše, že to odlije do fiatu a počká si. Jenom chci říct, nedá se trefit ten top, jo. Kdo bude chtít zase časovat market, a mě jasný komen, že to takhle nechceš dělat, já to říkám jako obecně, jo. Zase, pokud se z toho trhu trošku vylívat, třeba do fiatu, realizovat nějaký zisky, tak třeba zase postupně, protože to nevíte, kde se to zastaví, to nakonec může jít fakt do nesmyslu, to je samozřejmě otázka, já nevím, jo, jako přál bych si to, byla by to chláma, že jo, prostě, my tady všichni spolíháme na to, že to bude jednou třeba za 100 tisíc, ale jako spousta těch content creatorů, youtuberů, tam má nakreslených prostě třeba 200 tisíc, 300 tisíc, jo, že to může jít, to, co já vím, to se nedá úplně jako předpovědět, ale tady vidím, že Super Raketa píše, že jsem chamtivej, ale to je většina lidí. Hele, nějak to tak jako máme v sobě a teď to můžeme nazývat jako různýma slovíčkama, jo, prostě lidi, co jdou investovat na akciovej trh a nakoupí si nějaký firmy s tím, že je potom prodají se ziskem, jsou chamtiví. Jako, to je člověk, který jde v práci říct šéfovi, ať mu přidá. Je chamtivej? Já,
Každý by rád vydělával víc peněz, každý by rád měl víc peněz, aby se nějakým způsobem zaopatřil. Jo? A samozřejmě, že třeba jednu dobu jsem na těch šablonách, co jsem prodával, jsem vydělával docela dost peněz a v tom okamžiku, že jo, se vám tak jako rozsvítí ty očička a řeknete si prostě, že byste chtěli vydělávat ještě víc. Začal jsem do toho jako možná víc bušit do té práce, ale v tom okamžiku se to právě proměnilo víc v tu chamtivost a už to nebylo ono. Jo? Už to, takže ono... Jsem chamtivý. Já si myslím, že každý to má trošku v sobě, jo. Zdraví. Myslím si, že když kdyby poctivě něco děláte a poctivě i investujete, aby se mi tam jako nahnal ten retail a já je jakože nahážu jim to na hlavu prostě a teď jsem jako obral, tak já si prostě to nevnímám tak, že by někoho obral, jo. Já jsem teď nakupoval zlato za nějakou cenu a na tom trhu je to taky tak, že jsem to vlastně kupoval zase třeba jak kdyby od někoho, stejně tak jak denně se prostě, to bychom se mohli bavit do nekonečna to nějaké jako chamtivosti, to je jedno. Litecoin jsme probrali. Link. Hele, Chainlink jsem jako, mám prostě pocit, že některé projekty budou vstupovat do toho dalšího. Já si myslím, že přijde nějaká alt season, jo, že to co říkala spousta, to co říkala, jo, super, Rakeťák píše, že to bere a že mu to nevadí, že je taky trochu hamtivej, jo, v pohodě. Ono to vyznělo tak, že já jsem, se mi to jako, jsem, ne, v pohodě, Rakeťáku, já to chápu. Co jsem to chtěl říct s tím, jo, spousta lidí říkala, že už nikdy žádná alt season nebude, prostě, že to všechno vychcípá, že zůstane jenom Bitcoin. Za skoro 3 roky, nebo 2,5 roku, co jsme v bear marketu, víceméně pořád, jako nic vyloženě neumřelo. Všechno si to tak nějak jako žije. Jo? Jasně, že některé ty altcoiny jsou minus 90%, jasně. Jenže Bitcoin v jednom okamžiku byl minus 84%. Já si pamatuju vlastně, že stál 20 000 dolarů a pak šel někam na kolik bylo dno, 3150. To když si spočítáte na kalkulace, tak zjistíte, že i ten Bitcoin, ten král, byl minus 84%. A jasně, ty altcoiny některé se nám zůstaly válet po zemi třeba minus 98%. Podle mě i tak se některý zvednou a klidně dosáhnou zase těch minulých hodnot. Ne všechny asi, jo, ne všechny. Ale nevěřím tomu, že by nepřišla nějaká alt season. Jako lidi budou zase kupovat všemožný nesmysly a i smysly. A já říkám, že spousta těch věcí prostě může nakonec fungovat, jo. A že třeba to najde jako nějaký uplatnění. Ale to nechme stranou. To nemění podle mě nic na tom, že prostě alt season bude. Přátelé, já se zase... Je hrozný dusno, jak zapršilo, já si otevřu okýnko. Co píšete? Ano, je to tak, monitor maximalismus. Hele, líp se mi v tom dělá, no, je to, jako ty monitory jsou pohoda, možná potom toho musíte tako možná sledovat víc, ale nesnáším přepínání mezi oknama a to prostě, rozumíte, takhle je to prostě jako pohoda. Vypadá to cool, když sem přijde někdo novej a vidí tady to studio, tak si řekne, hej, ten týpek má 6 monitorů, tak musí mít pravdu. Tady se někdo, Hody se ptá, jestli z těch 70% je i ten jeden Bitcoin od mýho Satoshiho. No, takhle. Vzhledem k tomu, že jsem různě dokupoval Ethereum, Link a možná jsem, myslím, že jsem nic nepro... To je jedno. Jo, je v tom i ten jeden Bitcoin. Nechci kolem toho
se tady na nic jako vymlouvám, tak si vám radši kdyby říct pravdu, tak víte, že jeden Bitcoin mám, tak prostě akorát si myslím, že z toho snad nic nedopočítáte, protože jak jsem říkal, moje portfolio se několikrát změnilo a různě jako pomíchalo, takže se nesnažte z toho nic jak kdyby dopočítávat, ale jo, je tam jeden Bitcoin. Nemáš v plánu vymyslet vlastní kryptocoin? No, já jsem to chtěl aj vysvětlit tomu pánovi, co se s ním trošku tak dohadoval v těch komentářích, že vlastně i já si můžu udělat svůj kitsum coin, protože ono napsat RC20 token je záležitost, mám pocit, že někdo říkal třeba na 13 řádků, jo? Myslím, že Ivan Ontech na to má video, jak si napsat vlastní kryptoměnu, jak kdyby RC20 token na Ethereum. No a pak to vypustíte a můžete přesvědčit lidi, že to má cenu, tak jak to udělal třeba Richard Hart s Hexem, že jo? To není nic jiného než RC20 token. Kolik by měl investovat začátečník? OK, to je velice dobrá otázka. Golden Pocket posílají 0,46 půl Litecoinu, děkuju. 87 197 milč. OK, to je velice dobrá otázka. A já nejsem investiční poradce, takže nemůžu poskytovat žádné investiční rady. Ale můj osobní názor je, že každý by měl investovat jenom tolik, a to je taková všeobecná rada, kolik si může dovolit ztratit. Jo? Jestli jsi schopen teďka vzít 1000 korun a říct si, že už tu tisícovku nikdy neuvidíš, tak to je prostě jako vhodná částka pro investování. Jo? Posílám Ethereum, teď jsem Cardano maximalista, teď jsem ho to nejsem schopen rozšifrovat, ale OK, každopádně děkuju za donate. K tomu merči máš na Discordu vzkaz od člověka, jehož firma dělá nášivky. To teďka Komajne, děkuju, já jsem už s jedním člověkem, co nášivky dělá, v kontaktu a mimochodem, když se teda ještě na chviličku vrátím k merči, tak jsem v kontaktu s člověkem, co dělá ponožky a vypadá to, že budeme mít vlastní ponožky s bitcoinovým logem. Je to teďka ve fázi nějakých příprav, takže tak jak jsem říkal, že chci postupně rozšířovat, co v tom obchodě bude, tak by tam měly přibýt i ponožky, které by snad budou cool a teď jednám ještě, nebo řešíme kšiltovku a snapback. Snapback, kdo nevíte, je taková ta kšiltovka s rovným kšiltem. To teda není úplně dvakrát můj styl, ale je mi jasný, že pro spoustu lidí jo. Takže to by měla být naprosto jednoduchá kšiltovka a jednoduchý snapback, kde bude logo Bitcoinu vyšitý. Takže žádná nažehlovačka nebo tak, ale vyšitý takovým tím 3D šitím. Jo? Takže to z toho jako vystoupne. To jsem zvědavý, jak to dopadne. Tak už len Kryptofan píše, tak už ten kondomy a máme merch komplet. Přesně tak. To prodávat asi nebudu. Takže já tak postupně, jo, až se rozjede ten shop, tak tam budou ty produkty jenom dva. Až si vyzkouším, že to všechno funguje, tak budeme postupně toho merče přidávat. Třeba moje představa je, že do konce roku, do Vánoc, by tam měla být nějaká slušná zásoba věcí, které třeba můžete koupit někomu jako dárek. Jo, to je tak jako, samozřejmě to je můj plán, doufám, že to jak kdyby dopadne, protože je to jak kdyby hodně, je toho hodně. Teď, jako, teď těch činností kolem toho je prostě hodně. Kicome, už se rozhodl pro vzor na triku, nebo ještě ne? Ten vzor na triku bude to, co jsem tady měl, ten hodl btc.nl. Vím, že spoustě lidí si to třeba nelíbilo, takže postupně tam třeba zase přidám nějaký další motivy, ale teď v té první fázi vím, že zase spoustě lidí se to líbilo a nakonec je to vždycky tak, že já ty rozhodnutí musím dělat já. Tenhle ten design je hotový, bude se tam prodávat. Když se někomu nelíbí, nemusí si ho objednávat, časem tam přibudou další. Jo? Teď mě to přišlo, teď jsem ten hodl tričko chtěl udělat, takže napřed tam bude to tričko, měl jsem ho tady na sobě, akorát jsme změnili materiál za biobavlnu, protože jednak ten matrož je lepší, střihově je to lepší, je to lehčí, na léto je to jako v pohodě. A Kelnis posílá 200, děkuju moc. Ponožky potřebují nutně. Ponožky jsem tak trošku jako vymyslel, abych se jako pochlubil, ne. Firma, malá rodina z Vysočiny, myslím,
a že dělají ponožky a že si mám něco jak kdyby vymyslet nebo navrhnout a já jsem vymyslel úplně jednoduchou ponožku, která bude, jak se teďka hodně nosí třeba do obleku, nebo tak obecně se hodně nosí takový ty barevný, takový ty veselý ponožky. Nebude to zase nějaká velká divočina, ale ta ponožka by měla být jak kdyby celá oranžová a na ní budou bílý loga Bitcoinu, jo, tak jakože nějak jako vyvzorovaný, jo, třeba proti sobě, tak jak se prostě ponožky dělají se kdyby se vzorem, takže takový jako trošku funky, ale tak, že si dokážu představit, že by si je i biznisák vzal k obleku, protože to se teďka nosí, že jo, takový ty jako všelijaký barevný ponožky do obleku, takže tak. Roušky, nevím, myslím si, že snad je to za nama, samozřejmě může být druhá vlna. Nevím, to mě přijde takový, že na těch rouškách se nakonec chtěl vždycky každý. Najednou všichni dělali roušky s různýma logama, ale možný je všechno, nevylučuju to. Simone, to ani číst nebudu, ale je to vtipný. Nazdar, přátelé. Takže můj postoj k Litecoinu asi znáte. Litecoin jsme víceméně tím pánem asi snad si řekli. Link, no jo, vlastně my jsme byli už do toho linku. Pár těch kryptoměn bude vstupovat ve výhodě do té alt season, podle mě. A jsou to ty, o kterých se jako hodně mele v tom prostoru, úplně upřímně. A o tom Chainlinku se mele úspěšně už asi rok, jo. A ten graf, ta cena toho linku má to prostě pěkný graf, jo. Žádný velký propady. S tím Sergejem Nazarovem jsem viděl pár rozhovorů a ten taky podle mě ví, co dělá. A jestli oni skutečně vyřešili ten Oracle problém, tak je to jako big deal. Já vím, slibuju vám video na link, je to v plánu, no, je toho hodně, ale teď vyjde, co se týče takových těch techničtějších videí, tak teď vyjde ta asymetrická kryptografie, nebo kryptografie obecně, a hned další díl technický by měl být na Chainlink. To znamená, očekávejte Chainlink snad do konce měsíce. Dokážu si představit, že by to mohlo být během června. To znamená další. A zároveň chci říct, že Chainlink je na nějakou dobu můj poslední altcoinový experiment. Jo? Já mám altcoiny z toho původního běhu, ještě se dostaneme k tomu zbytku, abyste pochopili. O Cardanu jsem tady taky mluvil a budeme mít na to speciální stream, to jsou ty 3%. Taky jeden z těch silnějších projektů, o kterém se taky hodně mluví dneska ke Cardanu, vyšlo video u kryptolárka. Mám prostě pocit, že některé coiny zůstaly docela hodně živý. A to jak po stránce vývoje, tak po stránce nějaké, řekněme, mediální masáže. Jo? A tyhle ty budou vstupovat do té alt season jako silnější, protože se všichni budou ptat, co si mám koupit. Cardano, Chainlink, jo? Mi tak jak kdyby přijde. A proto to jako mám v tom portfoliu, je to tak, no. A u toho Chainlinku mám jako skutečně pocit, že ti lidi vědou taky, co dělají. A Tyler Winklevoss, no, zařadili to na Gemini, bratři Winklevossovi. A tam není hned tak něco. Na Gemini je poměrně málo kryptoměn a je tam Chainlink. Chainlink je i na Coinbase. Takže to je další výhoda pro ten Chainlink samozřejmě. A vlastně ona je to poměrně mladá věc a mele se o ní docela dost. Takže já jsem do ní prostě jeden měsíc víceméně všechno, co jsem jako vydělal v Bitcoinu a třeba i z nějakých streamů a tak jsem hodně jako přesouval do Chainlinku. Přátelé, co z něho bude, já nevím, jo, a ani jsem vám ho pořádně nevysvětlil, to udělám až v tom videu, ale oni skutečně tvrdí, vyřešili jsme Oracle problém, vyřešili jsme to, že jsme schopni vysledovat nějakou událost v reálném světě a vlastně ji přinést do těch blockchainů typu jako Ethereum, jo. Je to na větší vysvětlování, ale pokud to jak kdyby fakt vyřešili pomocí toho systému těch nezávislých orákulí, decentralizovaných, všechno musí být decentralizovaný, tak je to big deal a může to být zajímavý. Takže za mě jako zajímavý. No a co se týče toho zbytku, já tady ještě vidím, že už se ptáte, Tezos, taky ptáte se na Tezos. Tezos podle mě taky jeden z těch silnějších projektů, který nemám, nechci mít taky úplně všechno, ale ano, mám pocit, že o Tezosu se taky mluví hodně a nejvíc ho právě srovnávají s Cardanem. Jo, že Cardano, Tezos, nevím, ale nemám Tezos vůbec načtený a už se, já se moc jak kdyby dalšíma altcoinama už nechci moc zabývat, protože jsem se samozřejmě
hodně spálil, co se týče nějakých jako jejich výsledků, takže Chainlink je skutečně pro mě kdyby poslední teď pokus, ze kterým vstupuju do toho snad dalšího bull marketu, ale můj primární cíl je akumulovat Bitcoin, prostě stack sets, jo? Já budu prostě sbírat satošáky po cestě, to mě zajímá nejvíc. A na altcoiny už moc chytat nebudu, děj se vůle boží, ale je to spekulace. Prosím, nekopírujte ty moje postupy, protože můžou být úplně špatně, jo? Přemýšlejte vlastní hlavou. Já si uvědomuji, že dneska už prostě můžu mít poměrně velký vliv, který si možná ani nezasloužím a ani ho mít moc nechci, jo? Jakože je tady dneska 1000 lidí a já možná jsem jako kryptoměnový influencer a mám z toho trošku strach. Já vám nechci doporučovat žádné altcoiny. Zkuste se nad tím zamyslet sami a prosím, na prvním místě se zamyslete nad tím, jestli máte dost bitcoinů v portfoliu, jo? Než začnete divočit jako tady v těch srandách. Ptáte se mě tady třeba na XLM, to znamená Stellar. Jo, z těch dvou věcí, jestli Ripple nebo Stellar, tak bych si asi spíš vzal jako Stellar, ale vím, že on má nějakou spolupráci s IBM a tak dále, nemám to moc načtený, abych vám teďka tady řekl, že to, ale přijde mi to jako asi fajn projekt, konec konců já myslím taky na Coinbase, takže asi v pohodě. Základní škola, mateřská škola Kamenický Šenov se ptají, jestli mám nějak ETN, to je Elektroneum. Hele, to si myslím, že je takový jako hodně divný projekt. To byla ta těžba na mobilech a tohle to. Nevím, to myslím si, že to rozhodně žádný nemám a nic moc si o tom nemyslím. Jo, takový věci jako Valton Chain. Já mám VeChain, což je hodně podobná věc a ano, to může být taky zajímavý ty supply chainy, ten supply chain management. Může být nějaký use case pro blockchain. Spousta maximalistů říká, že ne, že je to nesmysl. On ten blockchain nakonec nemusí dávat třeba takovej smysl, že by tam nutně musel být a stejně si tam třeba cestu najde, protože z nějakého důvodu to bude prostě efektivnější řešení. Takže za mě klidně Háky, co mě už po několikáté mluvíš o tom, že se těžilo na mobilech, netěžilo, byl to airdrop a simulace pomocí apky. No vidíte, tak to byla dokonce simulace. Hele, nevím, přijde mi Elektroneum jako blbost prostě, no. Takže tady se někdo ptá, Leona se ptá na VET, mám VeChain, ještě vám řeknu, co je totiž v tom zbytku. Tak pojďme se na ten zbytek. A pojďme se podívat na ten... Co se týče toho zbytku, tak to je tak jako všechno procentičko, půl procentičko, to je tak strašně znehodnocený, že nemá smysl rozebírat, kolik čeho jako držím, ale mám EOS, za mě spíš zklamání, mám pocit, že vybrali docela dost peněz a že se tam nic moc neděje, ale pravda, že to poslední dobou moc nesleduju, takže mám nějaký EOSy, mám Beam, protože minulý rok se hodně mluvilo o Mimble Wimble coinech, o Grinu a o Beamu. A já jsem si přepl na chvilku svůj těžební rig na Beam, protože toho padalo docela hodně. Tam na začátku byla nízká obtížnost, nikdo to moc netěžil a docela to padalo, vyplatilo se to. Jsem měl na chvilku fakt jako svou těžbu docela ve slušným plusu, když jsem těžil Beam. Ono té doby samozřejmě spadl, takže už je taky jako znehodnocený, ale ano, mám Beam. Mám Basic Attention Token, BATy, ty jsem si nikdy nekoupil, ale nějaký mi prostě napadali v Braveu, že jo, a ještě sem tam vy mi pošlete a on na Braveu, abych byl jako upřímnej, tak je tam vlastně i affiliate program, takže vlastně když někdo klikne na ten můj link, co mám v popisku, tak tam nějaký všimný vlastně přichází v BATech, takže to jsem jak kdyby vydělal. Mám nějaký Monero, který jsem kdysi označil za shitcoin. Nemyslím si, že by to bylo jako vyloženě shitcoin, já jsem to spíš jako zařadil mezi ty shitcoiny, že se mi to jako strašně znehodnotilo. Hele, já zase musím zavřít to okno, protože hrozně prší. Omlouvám se.
U Ethereum už těžba na telefonu neběží, za to ten AnyTask je skvělý, moc bych se kicome takhle negativně nevyjadřoval, když o tom nic nevím. OK, tak já se omlouvám, o tom Electroneu prostě nevím o tom nic, tak se o tom nebudu vyjadřovat, jo? OK, máte pravdu. Ale z největší pravděpodobnosti, no ten. Co mám ještě teda? Já jsem říkal, Monero tam je, Vax, to je ten gamingový token, to je něco jak Engine Coin. Hele, přijde mně, že aspoň tam vidím, že se něco děje. Já jsem tam, já mám zalajkovaný, myslím, třeba na Twitteru nebo na Facebooku a tam se jako něco děje, jo? Ten vývoj neskončil. Není to tak, že by tady ty projekty chcípli. Vlastně ani jeden z těch projektů, který dneska jmenuju, i co mám v tom zbytku, a říkejme tomu klidně Shitcoinland, tak i na tom EOSu se něco dělá, i na tom Beamu se něco dělá, Basic Attention Token jako Brave docela jede, teď jsem to zmiňoval, a teď je vtipná kauzička, že jim přišli na to, že v Braveu, když napíšete Binance, tak se to automaticky přepne na jejich affiliate link, takže jako co má jako přímo borci v Braveu, takže vy, když tam napíšete přímo jako Binance.com, tak se to přesměruje na jejich affiliate link a když se tam zaregistrujete, tak to jde borcům do Braveu. Což mně přijde jako, je to jako vtip, no, jako je to nefér, že jo, prostě, je to, samozřejmě, že to funguje tak, že když v tom Braveu kliknete třeba na můj affiliate, tak se to jako nestane, ale když napíšete přímo Coinbase, tak se tam doplní jejich affiliate link, když napíšete Ledger nebo Trezor, tak se tam doplní jejich affiliate, takže oni jsou takový jako affiliate marketéři, což já zrovna jim teda vyčítat nebudu, jo, rozumíte, ale oni jsou velká firma, která doručuje velký jako software, který má být svobodný, nezávislý, soukromý a oni si tam doplňují jako affiliate linky, bez toho, abyste to věděli. Hele, Ondro, to je mi jasný, že ty to máš ve svým robotovi taky, ale nebo to je OK, a i já to mám v těch popiscích, ale za prvé, jako veřejně to deklaruju a za druhé, oni jako vývojáři takového velkého softwaru si to podle mě nemůžou dovolit. To prostě, to přece ne. OK, tady píše něco o Keltě, to jsme tady pro mě řešili mockrát, já se ke Keltě moc jako nechci vyjadřovat vůbec to a nic dobrýho bych tě tomu totiž nepověděl, jo? Na zdraví. Takže Vax, Power Ledger, to je to obchodování s elektřinou, solární panely, je to ERC20 token, taky to nechcíplo, taky se tam něco děje. Já tu Emu Greenovou, která to vede, jako sleduju a to není tak, že by ten projekt byl jako mrtvej, jo? Takže sice jako znehodnocený, tady vidím třeba o 86% to pořád mám, minus 86%, ale nějak to žije, ještě to žije. No hele, já jsem si prostě jednou řekl, že si to koupím a že to prostě prodám třeba za 10 let. Takže prostě čekám, no. Kicome Minereum, vůbec nevím, ani Beercoin neznám, to jsou nějaký fóry, ne? Ještě mám trošičku VeChainu, Request Network, ale to taky žije. A mimochodem ten Request Network třeba, oni mají sídlo, nebo měli sídlo minimálně v Y Combinatoru, jo. V Silicon Valley máte různý inkubátory pro firmy. A ten Y Combinator, to je nejprestižnější inkubátor. Začínali v něm takové věci jako Airbnb, nebo myslím, že i Uber, a myslím, že určitě Coinbase. A teď v tom Y Combinatoru je ten Request Network a taky to jako žije. Věc druhá je, že to mám momentálně znehodnocený o 94%. To je, já myslím, můj nejhorší coin. Nebo dokonce minus 94%. Katastrofa, katastrofa. No a samozřejmě Karlův černý kůň, já si s něm vždycky dělám srandu, ale koupil jsem si ho samozřejmě sám, Vertcoin, minus 88%. Čili to, co jsem teďka vyjmenoval, ještě jednou vám to zopakuju, protože se mi to nechtělo vypisovat do toho zbytku, ale je to EOS, Beam, Basic Attention Token, čili BAT,
Monero, Vax, Powerledger, VeChain, Wordcoin a Request Network. To jsem si nakoupil, všechny tyhle ty věci jsem si nakoupil někdy tak jako lehce pod all time high. Jo? Představte si mě v prosinci 2017, kdy jsem ještě docela dobře nakupoval Litecoiny svoje, první jsem nakupoval na $90, Ethereum kolem $350, můžete si podívat, kolik to stojí dneska. A tyhle ty věci asi o 14 dní později, kde byly všechny lehce pod svým all time high, fakt úplně jako šílený nákupy, jako Wordcoin jsem kupoval třeba nevím, na 7, na 8 dolarech. No, katastrofa, katastrofa. To byl čistý jako greed, jako to jsme si všichni mysleli, že to je budoucnost a všechno bude na blockchainu, patrně všechno na blockchainu, nebude na blockchainu, toho bude naprostý minimum, ale prostě já si pořád myslím, že některé věci na blockchainu budou a nemusí to být ani racionální. Jo. Nakonec možná nějaký ten supply chain management, údajně nějaký ty velký americký banky, buď JP Morgan Chase nebo takovej někdo, používá interně Ethereum, ale bez toho tokenu. Oni si tam nasadili, jak kdyby Ethereum, vzali si nějaký fork, upravili si to, nemají tam ten Ethereovej token, čili neběhá jim tam jak kdyby žádná ta hodnota, ale používají ten blockchain na tohleto. Z nějakých důvodů, že je to prostě efektivnější, nevím, jo, nevím. Ale jako všichni jsme si asi, kdo je tady od roku 2017, tak mě neříkejte, že jste nekupovali nějaký shitcoiny. Jako to byla prostě... A to nebyla vyloženě jako, samozřejmě v tom chamtivost hrála roli, ale já jsem měl fakt pocit, jako, já si kupuju úplně nový princip jako dělání, vlastně jako vydávání, to budou nové akcie, že jo, prostě už nebudou akcie, už budou jenom tokeny na blockchainu, to je super. No, 90% byl scam, ale myslím si, že vlastně z toho, co já dneska držím, tak jsem se docela úspěšně trefil mimo všechny scamy. Teda, to my nevíme úplně, že jo, ale jako ze všech těch projektů, co já mám, tak to nevypadá s nima zase tak bídně. Když teda nepočítáte, že je třeba jako minus 95%, no. Takže tak, přátelé, to je update mýho portfolia. Jak říkám, do dalšího bullrunu je pro mě nejdůležitější akumulovat Bitcoin. Už zřejmě nebudu moc přikupovat žádný altcoiny, i když nikdy neříkej nikdy, ale já jsem si tak pro sebe řekl, OK, teď je to všechno docela pěkně vysypaný pořád. Z těch starších věcí mám pocit, že to nebude mít takovou jako trakci, že až se ten bullrun rozjede, tak prostě líp na tom budou ty nový coiny. To, o čem se teďka mluví. Mluví dneska někdo o Powerledgeru, to bylo... To, že jo, jsem sledoval každý večer jako altcoin bust, tam byl ten blockchain J a Supomena jsem sledoval a oni všichni jako jeli všechno možný, jo, ale ten Powerledger taky zmiňoval, jo, obchodování s elektřinou, to je jako budoucnost a všichni jsme byli nadšení z toho, to prostě všichni jsme to tam viděli, jo, jenom jsme si prostě neuvědomili, že už jsme dávno jako v bublině, no. Co mé hodl portfolio nakupuješ vůči dolaru nebo BTC? Já nevím, jak to myslíš, Simone. Jako většinou jsem nakupoval teďka už všechno, co jsem měl z Bitcoinu. Jo, že jsem do toho nevnášel už žádný další fiat, protože prostě jsem použil, jo, že prostě mi něco přistálo po streamu, třeba jsem měl pár nějakých prostě altcoinů, který jsem třeba nechtěl. Třeba já jsem rád za cokoliv, co mi samozřejmě pošlete, ale když mi tam přistane třeba Bitcoin Cash, tak ho směním, promiňte. Takže jsem třeba směňoval za Chainlink, protože ten byl přímo i na Coinbase, mě to přistane na Coinbase, tak to směním na Link, hotovo, odliju to prostě do Trezoru, vyřešeno. No, to píše i CryptoFan tady, mám na to video, coiny, které tu byly před pěti rokmi, už nikdo netuší, co to bylo. Co tam bylo tenkrát? Byl nějaký peercoin, že jo? To už si nikdo nepamatuje, co to bylo. Nebo něco, co mělo řešit ty DNS záznamy. To byl namecoin. A to i prej jako nějak fungovalo. To prej prostě úplná blbost nebyla. Ale kde je tomu konec, no? Tomáš Fuk píše Bitcoin 95%, Ethereum 4%, Litecoin 0,7%, BNB 0,3%. Takový jako skoro maximalistický portfolio.
Přátelé, napište mi prosím do komentářů, co má Rýcov pořád s Dentacoinem, to je jasný, no. Dentacoin, tak to byl asi takový nejvtipnější zástupce, no. Feathercoin, jo, to bylo taky, no. Jacob 100% BTC, takže tam máme i maximalisty. Namecoin, že byl první altcoin, jasně. Lukas Skunkwalker, 80-20 Bitcoin Chainlink. Kava, vůbec netuším, co je. 100% BTC. Jakub Král, 50% Bitcoin, 50 Ethereum. To je taky takový, řekněme, vlastně konzervativnější. 100% BTC. Bancor 190%, OK. Jesus Coin. ADA 70%, tak máme i Cardano maximalisty skoro. 100% BTC, 100% BTC. Jo, ten Chainlink máte taky hodně, no. Hedera, VET, Link, ADA, to je hodně altcoinový portfolio. Doufám, že tam máš aj hodně toho Bitcoinu vyzdome. Zcash. David Burkett 100% BTC. Combine, jasně, lehce v Litecoinu, to mě bylo jasný. Crypto Hunters Air Token, netuším, Kava taky neznám. Staník má Dash, vidíte. Hele, taky jsem v kontaktu s jedním týpkem, co dělá do Dashe. Ten se úplně teda netvářil na livestream, ale třeba z něho vytáhnu nějaký moudra. Kuba Hricou. Vyloženě shitcoinový portfolio. 4% Bosscoin. Nechte toho Karla. 4 vejce, slanina a sýr. Co snídá Chasa? Vejce, slaninu a pivo. To mě stačí taky. Na zdraví. Kuba Hrico píše, že přikoupí Cardano. Nevěřím. Nevěřím ti. OK, přátelé. Můžete přestat pomaličku, už to nestíhám číst. Co říkám na NIO? Svýho času taky, že jo, prostě říkali čínský Ethereum. Já jsem si říkal, nic čínský kupovat nebudu. Pak jsem zjistil, že VeChain je stejně čínský, takže to máte jedno. Algorand. O tom se taky hodně mluví, no, o tom Algorandu, nebo jakože to lidi z Cardana mají rádi. OK, přátelé. Máte zajímavé věci? IOTA, no. A já jsem tady několikrát IOTU trochu pomlouval. Nechci vám do toho jak kdyby rýpat. Já vím, Internet of Things, a mně to přijde takovýto smíchání tisíce věcí, jako Internet of Things, blockchain, umělá inteligence, ale celá ta IOTA ztroskotila na to, že tam se zařízl nějaký ten řídící protokol, respektive oni to v podstatě vypli, jo? Takže kde je nějaká decentralizace? Tron za mě prostě marketingový projekt Justina Sunna, kterýho já nemám rád, do čeho vleze, to je průser, víceméně ovládl celý Steam, Steam to je jedno, prostě udělal z toho mrtvolu. Tron má z velké části okopírovaný white paper od Etherea, já prostě nevěřím Justinu Sunnovi. Nechci vám to kazit, hele, on se klidně v dalším jako altcoinovým výběhu může zvednout, ale jako za sebe, pokud bych dneska držel Tron, tak bych aspoň třeba počkal, než se mi vrátí na nějaký normální úrovni a pak bych se toho zbavil, protože sorry, za mě Tron je shitcoin. Můj názor, jo? Přátelé, všechno, co tady říkám, je samozřejmě nesmysl, hlouposti, lžu tady, nelžu, ale nebo říkám svůj názor, jo, ale to neznamená, že ten názor je správný. Prostě používejte svou hlavu a pokud si o svým projektu myslíte, že je nejlepší na světě, kdo jsem já, abych říkal, že to tak není, jo? Hele, strašně tady leje a doufám, že z toho nebude nějaká větší bouřka, i když jako já naštěstí nejedu přes žádnou Wi-Fi, já jsem napíchnu tady na optice, takže bychom neměli pocítit žádný průser, nicméně sem tam se stane, že tady flágne nějaký blesk a mě může vypadnout prout, jo, to je druhá věc, takže kdybych se dneska odpojil,
tak je to z největší, jako největší pravděpodobností kvůli tomu, že prostě někde vypadl proud buď u mě, anebo u mýho providera. A zatím to vypadá v celku stabilně. Zatím to vypadá docela dobře. Kombajne, ty bydlíš na Vinohradech? Ty jsi takový buržoust. Na Vinohradech tam se dobře bydlí, ne? Já jsem si celou dobu myslel, kombajne, že ty jsi z Brna. Ty nejsi z Brna, nebo že jsi Brňák. Proč jsem si myslel, že jsi Brňák, nevím, nevíš? A ty jsi vlastně... Jo, byl z Brně, jo. A já vím, že ty jsi několikrát psal, že děláš v rozhlase, je to tak? Technika nebo něco takového? 8 let jsi na Vinohradech, jakože v Praze? Nebo ne, 8 let byl v Brně, že? Tak. V Brně jsou taky Vinohrady? OK. Martin Subě píše, ahojky, co mezi trati asi přijde balíček. Ježíš, doufám, že mi neposíláte nějaký to, že to nebude nějaký jed, něco takového. Děkuju každopádně. Co mi posíláš? My jsme si, já myslím, psali, že? Ty mi říkal, že mi něco pošleš dobrýho. Sociální sítě dělá kombajn, OK. Sova se ptá, drogy z Darknetu mi přijdou. Super, se tady zabavím na chvilku. Teď už asi 9 let v Praze Vinohrady, OK. Tak vidíte, to máme tady buržoazního moderátora kombajna, který mi dělá moderaci streamu z Vinohrad. Ricin mi přijde, no. Bez tak dostanu nějaký strike za nějaký nepovolený slovo jako ricin, drogy a tak, no. OK, přátelé, jsem se zase trochu zakecal. Nicméně my naši máme to docela asi probraný. Víte, co držím? Já zhruba si možná i pamatuju, co kdo má. No, moc si to nepamatuju, ale už tak z toho chatu, jako kdyby dokážu pár lidí už jako to třeba odhadnout. No. Kuba Hricou, když si psal v podstatě, že jo, třeba to bude tak 99% Bitcoin a nějaký ztracený Monero někde na nějaké burze, o kterým možná už ani neví, jestli ho má. Combine víceméně, tak konzervativně Bitcoin, Litecoin a myslím, že psal, co jsi tam psal ještě Combine? Ještě nějaký alty, že? Cardano a tak máš. Opakuju, přátelé, za 14 dní tady bude Jaromír Tesař na Cardano, takže projdeme to Cardano trošku víc jako do hloubky. Jak jsem říkal mockrát, já o něm toho zase moc jako nevím. Pak bude stream, to bude 28. O Ethereu. On totiž někdo říkal na tom Discordu, že jdu z extrému do extrému, že myslím, že to tam psal právě Tri, že jsem udělal jako stream s Bitcoin maximalistou, s Danem Steigerwaldem a pak jako skočím vlastně rovnou na Cardano, jo? Že jak kdyby nic mezi tím. A mezi tím teda bylo zlato, tak to je úplně jako extrém, že jo, ještě něco úplně jiného. A jako já jsem si říkal, že má trochu pravdu, jo? Že bychom o tom Ethereum měli pokecat trošku víc, i když... Že sem tam mi i někdo napíše, hele, dej tomu Ethereum větší šanci, mám pocit, jako, že seš moc jako maximalista. Nejsem maximalista, jako tíhnu k té myšlence trošku, to je pravda, ale pořád dávám jako velkou šanci i tím jiným projektům, no. No, to by mě taky zajímalo. Co drží Lukáš Uhlíř? Lukáši, díváš se na nás ještě, nebo jsem jenom přišel nahodit peníze a šel pryč? Luke, doufám, že se díváš a zajímá nás, co držíš. Adam Kracík, to je dobrý taky plán. Adama Kracíka dříve nebo později tady snad uvidíte taky, pokud přijme moje pozvání, ale teď jsem viděl, že měl nějaký stream s Kubou Kralovanským. Ještě jsem to neviděl celý, nebo jenom jsem to tak jako proletěl, neměl jsem čas, ale mrknu na to a Adam patří k těm, řekněme, členům té bitcoinové komunity, která mě přijde jako fajn. Jo? Je tam spousta lidí, kteří by třeba tak fajn nebyli. No. A je tu Lukáš Uhlíř, tu není.
Přátelé, Ondra Hrubej tady správně píše, jestli bychom zase mohli udělat, nebo jestli já víte co, vylajkujte to, prosím. Je tu 312 lajků momentálně, nebo se mi to zase tady špatně zobrazuje, já si to tady obnovím. Lukáši, napiš nám, co držíš. 335 lajků, 369. Hele. Dáme 400 aspoň. Dáme 400 a nebudu vás s tím obtěžovat. Mezitím se vám pivo. Klotas posílá. Nepredaj to, prosím, nemáš i XRP. Klotasi. Tak jo. Víš co? Já jsem ty první, co jsi mi poslal, jsem prodal a tak já si tu XRP nechám. Děkuju ti. Budu sledovat teďka dnem i nocí, jakou to má hodnotu, jakou to má cenu. 438 lajků, děkuju, přátelé. Kdyby se vám to ještě povedlo pušnout na 450? Nevím, to už je za roh, že? Tady ta žebračka. 456, děkuju, přátelé, jste moc hodní. Nebudu vás již dále obtěžovat z lajky. Jo, jestli to chcete pušnout na 500, tak já budu rád samozřejmě, ale už vás tím nechci obtěžovat. Takže, ještě nepůjdeme na Teslu. Hele, sešlo se mi pár zajímavých, pěkných dotazů na Discordu, takže jestli vám nevadí, že je to dneska víc takový kecací, tak je tam takových pár jako dotazů na mě, jakože na Kicoma. Takových jako osobnějších. Máme 9:30, měl jsem aj nějaký pivo, vy snad taky něco popijete dobrýho. A samozřejmě, jestli chcete něco zeptat teďka, tak máte možnost. Lukáš už tady asi není, hele, to je dobrý drak, že? Ne, rozhodně nic takového kombajne nebude, ale No Elemach mi napsal na stream takový jako pěkný otázky, jako třeba jak vnímáš krypto a Bitcoin pro Karolínku a Edu? To jsou moje děti, kdybyste nevěděli náhodou. Malí. Mají teďka čerstvě 3 měsíce. Jak to máš pro ně uchopené, krom toho, že jim už to teďka vtipně cpeš do hlavy už teď? Tak samozřejmě povídáme si pohádky o Satoshim, tajemném rytíři, který přivezl lidstvu lepší peníze. Miroslav Šlufa píše, popíme u toho gin s tonikem, super. Jak to mám pro ně vymyšlený? Chtěl bych svým dětem třeba nějaké události, nějakou část Bitcoinu darovat. Neříkám, že to bude třeba půlka, nebo těžko říct, jakou to budeme mít cenu. Jo? Zase nemůžete ty děti potom úplně spoilovat, úplně zkazit nějakým velkým obnosem, kdy prostě, tak vy víte, že já jsem jeden celý vlastně dostal od svého Satošího a teď by ho třeba mohl rozdělit dětem, třeba na svatbě nebo k promoci nebo něco takového, ale otázka je, kolik to bude peněz. Jo? Já zase jako nechci zahrnout prachama, protože to nedělá z lidí dobrý lidi, rozumíte? Já si myslím, že by si měli přijít na to, jak peníze vydělat, pochopit nějakou hodnotu peněz, takže nechci je nechat úplně jako na holičkách samozřejmě, doufám, že tohle to nikdy nevytáhnou na mě děcka, že to už na tom internetu samozřejmě zůstane, že jo? Ale oni by měli sami pochopit hodnotu peněz a já jim něco určitě jako daruju a pro mě jsou to skutečně jako peníze budoucnosti, takže si dokážu prostě představit, že na svatbě nebo k promoci dostanou třeba unci zlata a stejnou hodnotu třeba v Bitcoinu, nevím, jo, ne, jak říkám, nechci je prostě zahrnout jako prachama, protože to se nedělá, jo, ty děcka by neměli ani jako vyrůstat v nějakým super blahobytu, neměli by nějak extra pozorovat to, že peníze máme nebo nemáme, nebo někdo nemá, to prostě není dobrý, jo, takže prostě střídmě k tomu přistupovat. Přesně tak, dostanou Vertcoin, to těch mám dost, jim něco dám. Takže tak, jestli ti to takhle stačí zhruba, něco jim určitě jako spořím obecně, že jo, prostě každý asi chce svým dětem něco jakoby předat, ale nechci tím zkazit, jo, takže takhle ve zkratce. Jaká je tvá vize v koutku duše, kdyby Bitcoin vylétl do nesmyslu a ty bys mohl být rentiér, nebo naopak, kdyby šel Bitcoin na nulu? To je dobrá otázka. Já asi bych nikdy
Asi bych nepřestal nikdy jako něco dělat, jo? Že bych měl kupu peněz, strašnou jako horu, bych zbohatl, tak by mě asi nebavilo na té hoře jako jenom tak ležet. Pajas posílá 300. Ahoj, když jsme uděláš někdy video, jak zavést Bitcoin do podnikání, jak fakturovat výhody, nevýhody. Jo, dokonce bych chtěl sem dostat i bitcoinovou účetní. Teď si nespomenu na jméno. Hanku Kocourkovou, ale to nechce Kocourková. Trnková Kocourková. Budou streamy z Citadel. Kuba Hricovna, to je narážka na cestovatele z budoucnosti, že? Jak budeme všichni my, co jsme objevili Bitcoin, brzo bydlet v Citadelách a pod nama a budeme se ohrazovat těžkýma kulometama, aby nás nenapadli nájezdníci z divočelí. Hanka Trnková Kocourková, jo. Nejsem s ní nějak v kontaktu, jenom vím, že tomu rozumí, takže takovej stream chystám. Zpátky k té otázce. Jaká je tvá vize toho rentierství? Vždycky bych asi něco dělal, asi bych nějak jako podnikal, zase bych to nějak posunul, neuměl bych se. Uměl bych se pár měsíců, možná půl roku válet někde na pláži, než by mě to přestalo bavit. Možná bych třeba bych cestoval víc, protože když máte peníze, tak že jo, tak můžete si prostě vybrat destinaci, ukázat dneska na mapě, uvidíme, jak to bude s leteckou dopravou po té koronakrizi, ale asi bych cestoval, ale nikdy bych asi neopustil nějakou jako činnost, že bych aspoň něco bych dělal, jo, jakože třeba ty streamy mě prostě baví a dneska, i když jsem třeba pořád někdy nervózní nebo tak, tak mě to potom jako ve výsledku baví ten content jako by dělat, dívá se na to dneska 1000 lidí, což je jako masakr, mě přijde úplně jako super, takže si dokážu představit, že bych třeba bychom chvilku bydleli někde, ale zase já mám strašně rád jako Prostějov a vlastně jsem takovej, že mi to tady jak kdyby vyhovuje, takže asi bych vždycky něco dělal, i kdybych měl spoustu peněz, tak bych pořád vždycky něco dělal, protože by mi to nebavilo. Jednu dobu, když jsem dělal ty grafické šablony, tak upřímně řečeno, jako jeden rok byl fakt jako silnej a padalo z toho docela dost peněz. A ono to přestane na vás i třeba vyvíjet takovej tlak, takže já jednu dobu jsem třeba se snažil na tom jako kdyby vydělat, nebo tlačil jsem ty projekty, pak se mi zas nechtělo a třeba 3 týdny jsem nedělal nic. Jo, měl jsem prostě 3 týdny, když jsem se jen tak poflakoval, surfoval jsem si po internetu, tam jsem si něco koupil, to vás přestane bavit. To vás přestane bavit a i když pozorujete takový ty různý streamy nebo videa, fakt jako lidi, co třeba hodně zbohatli a byli bohatí, nakoupili si všechny ty krámy, nakoupili si ty Lamborghini, Aventadory, velký baráky a pak zjistili, že stejně šťastnější nejsou. A navíc vám k tomu ještě přibude jedna věc, vy se o ty věci musíte starat a najednou v Aventadoru se něco vysere, výměna toho dílu je prostě 50 tisíc, protože je to Aventador. Navíc prostě v tom, jako já jsem Prostějovák, kam v tom budu jezdit? Kdybych byl tak strašně bohatý, mohl si koupit Lambo, jo? Kam bych s tím jel? Do Teska? Do Lidlu? Bych vypadal jak dement úplnej, jo. Takže ano, já jsem proto plnit si svoje sny a až si něco vydělám, tak třeba si na tu Teslu jako vydělám a pak si koupím tu Teslu, ale žádný větší ambice jako kupovat si nějakýho jako brutální, jako proč, jo. Většina lidí si kupuje toho sportáka kvůli tomu, aby demonstrovala nějaký svůj status a ideálně třeba nasrala všechny okolo, nebo možná ne, ale jako nevidím, ne. Jako, chcete si zajezdit ve sportáku, pronajmete si ho na jedno odpoledne na okruhu. Nemusíte se o něho starat, je to pojištěný, nemusíte do toho kupovat olej, nemusíte s tím jezdit do servisu. Vyblbnete se na dráze, bude vás to stát kolik? 2000, 3000 korun? Co s tím já tady budu dělat? Já nemám ani garáž, jo? My máme Toyota Yaris, zatím nám to stačí. Takže tak, no. Takže Lambo dobrý na zablbnutí, možná až bude Bitcoin na 100 tisících, tak uděláme nějaký sraz a já si to tam půjčím, nebo já nevím, jenom tak z prdele, aby jakože Lambo, ale není to můj dream car, nechci to, nepotřebuju to, je to nebo pro mě je to teda rozhodně k ničemu, jo. Tady se někdo ptá, kolik mi je 35.
Já mám prostě, můj dream car je jako Tesla, zřejmě jako Model S, a v té nejvyšší výbavě P100D bych si koupil a byl bych jako spokojený hodně dlouho. To je, podle mě jako je fajn si splnit nějaký sen, když na to potom máte peníze, ale jako to auto stojí 3 miliony, tak kolik peněz bych potom jako musel mít, abych jako s klidem jako utratil 3 miliony za auto, jo? To prostě bych musel být, to bych musel mít hodně peněz, abych s klidem si takový auto koupil, tak třeba ten Bitcoin něco jako udělá, ale není, jako dokážu bez toho žít. Pojďte třeba takový lidi jako Steve Jobs, když si přečtete tu jeho knížku, tak zjistíte, že on nakonec bydlel v domě bez jakékoliv ochranky a ani se nebál o svou bezpečnost, protože v tom domě nešlo nic ukrást. On doma nic moc neměl, on byl spokojený. On dojížděl do práce, myslím, že bydlel v Palo Alto. Z Palo Alta do Cupertina je to 10 minut po 101, myslím. A to je fakt kousek. A co jako? On doma nic neměl, on měl doma na stole jednoho meka na práci, 27, a sám jezdil v Mercedesu SL500 a jeho manželka měla, myslím, Audi A6 nebo něco. Tak jakože, jasně, auta pro lidi, kteří na to jako mají, ale neměl žádný hrady, zámky, neměl žádný super zabezpečovací systém, protože, možná měl, ale rozhodně on to říkal několikrát, u mě doma není co ukrást, jo, doma jako nic moc neměl. Bitcoin roste, 9600, tak lepší než drátem do oka, že jo. Na zdraví. A. Takže rentier ne, rentier bych asi nikdy nebyl, mě by to nebavilo, jo. Mám rád nějakou činnost. Možná bych třeba... Těžko říct, no tak budou streamy z Citadely prostě, no. Budou streamy z Citadely, možná bych neprodukoval každý dva dny nebo každý tři dny prostě Coin Espresso, v té době už bude vydaný video fundamentálně úplně na všechno, co se týče Bitcoinu zřejmě, a asi bych třeba jenom jednou týdně streamoval, protože by mě to bavilo. A i kdybych měl spoustu těch peněz, tak ani tak bych tady třeba nevypl donaty, protože je to fajn, když víte, že vás někdo jak kdyby ocení za to, co říkáte, děláte, že se vám to líbí a pošle peníze, jo? Já jsem to někdo kritizoval PewDiePie, což je největší youtuber, milionář, a on má zapnutý normálně donaty a chodí mu dál peníze od lidí. Jo, protože to je právě to, že ty peníze jsou jako fakt jako skvělý komunikační nástroj. Proto mě to jako smysl dává, já bych to taky nevypl, jo? A dostával bych tady hejty. Ty vole, borec prostě je bydlí v Citadele a nechá si platit tady. Normálně bych to nechal zapnutý, protože vy chcete jak kdyby za tu práci dostat zaplaceno, to je taková přirozená věc, jo? Rentier může dělat, co ho baví. Jo, hele, hodně je to o tom, že prostě pak to děláte vyloženě, protože vás to baví, ale i tak to chcete dostat zaplacený. Jo, to je jak kdyby přirozený. To se nevylučuje. To spousta lidí si myslí, že se to jako vylučuje. Že když mě to jako baví, tak nemám dostat zaplaceno. To je největší nesmysl. Ideální stav je, když vám ta symbioza dojde dohromady. Dělám, co mě baví, dostávám za to zaplaceno. Super. A pozor, tak PewDiePie dává všechny donaty na charitu. OK, tak to beru zpět, ale OK, dobře. Tak možná tak bych něco dával na charitu, no. Jo, a kdyby šel Bitcoin na nulu, je druhá část té otázky. Kdyby šel Bitcoin na nulu, tak zřejmě by už asi, to si nedokážu představit, protože by na základech toho Bitcoinu by vzniklo něco jiného, co by v podstatě byl nový Bitcoin. Ten nápad podle mě už nejde, to nejde zmizet, jo? To je prostě ten blockchain proof of work, to jak to Satoshi vymyslel, nejde, tak jsem říkal v nějakým tom videu, to je omeleta, ze které už zpátky neuděláte vajíčka. Ale dobře, hypotetická situace. Bitcoin půjde na nulu, konec kryptoměn. Co bych já dělal? Patrně bych zůstal dělat nějaký jako videa, motion grafiku, streamoval bych zřejmě o něčem jiným a myslím si, že dneska bych neměl ani moc, dneska bych tady, nechci si moc věřit, jo, ale je tady 15 000 lidí, nebo odběratelů, dneska je tady 1000 lidí a kdybych prostě řekl, sorry, Bitcoin je na nulu, já nemám do čeho píchnout, tak si myslím, že by se někdo ozval s tím, že hej, kicome,
mně se líbí tvoje názory, umí stříhat video, my takového člověka potřebujeme. Takže já bych zřejmě i přes tyhle ty věci třeba našel zakázky nový, myslím si, že jo, myslím si, že by to tak bylo, kdyby šel Bitcoin na nulu, ale Bitcoin nepůjde na nulu, takže jsem jako v klidu. Ale jo, spousta lidí si myslím, že by prostě řekla, rozhodně mám prostě nějaký portfolio videí, který mám udělaný a mohl bych být třít třeba do, já nevím, do Seznam TV a říct prostě, hej, tak já si to umím natočit, umím si to sestříhat, tak mi dejte nějaký job, nebo já už jako, já chci dělat už na sebe navždycky, jo, takže spíš bych asi dělal jako firemní zakázky, ale hladem bych asi neumřel. Kuba Hryco píše, podle mě by se skoro objevilo 15 000 s vidlami a faklami před barákom. No, ano, stihl by mě krutý trest, ale to se zřejmě jako nestane. Bitcoin nepůjde na nulu. Jako přátelé, to je prostě, to je tak velký vynález, to, jak to funguje. Nesmysl. Za mě teda. Ahojky, co mě, máš nějaký bankovní produkt, kromě běžného účtu, nebo se snažíš žít full krypto? Máme ještě stavební spoření. To je všechno. Mám založenou kreditku, kterou jsem nikdy nepoužil na platbu, ale v zahraničí jsem tam třeba půjčovny aut, chtějí kreditku. Bez toho si sem tam nepůjčíte auto. Třeba v Americe to tak je. Oni nevezmou debetní kartu. Z nějakého důvodu. Prostě chcou jenom, takže mám jako kreditku, ale nikdy jsem z ní nečerpal. Jo? Takže, a má to nějaký výhody, takový ty nesmysly, které jsem nikdy nepoužil, jako letišní salonky a to. Nedělám weby na kšeft, Slavomíre. Vlastně to moc neumím, jo. Udělal jsem si svůj web, ale teďka ten vlastně dělám s tím Štefanem, s tím Pištou, ten mi víceméně ten web dělá, takže to nedělám, no. Další otázka, co jsem tady dostal, kolik lidí ze svého offline okolí si odhadem otočil na svou bitcoinovou víru a je někdo, koho si tím definitivně popudil a nemá se k tobě, jakože co si to za sektáře? Spoustu lidí jsem otočil kolem sebe, kteří to nakoupili. Typuju třeba takových jako 10 lidí to kvůli mně, nebo kvůli mně, no tak jako ano, tak jsem dlouho o tom mluvil, že třeba takových jako 5 až 10 lidí nakoupilo, ale většina z nich o to nemá jako tak, není tak vášnivě do toho zapálená, že by chodila na ty streamy třeba, jo. Koupili si to a nějak to tak jako mají, moc to neřeší, nějak extra moc peněz v tom nemají, takže ty jsem jako otočil, že by se někdo otočil ke mně nějak zády ve smyslu, že jsem se zbláznil. To ne, ale mám jednoho kamaráda, který prostě si víceméně klepe na čelo a nevěří tomu, ale to je člověk, který nemá rád vůbec nic jako novýho, pokrokovýho. Takže ten prostě je totálně skeptický, tohle podle něho to samozřejmě nevýjde, nesmysl. Státy mají mít na starosti peníze, státy mají mít svoje centrální banky, které to budou organizovat, ale on nerozumí tomu, jak ten blockchain funguje a nikdy si to nenechal vysvětlit a to už prostě je job pro někoho jiného, jo, takže no je tady Terka Kleinerová, tu jsem třeba skonvertoval, ta si něco koupila, ještě její kámošku Káju, nebo její, to je moje kámoška, ta dělá letušku v Emirates, jako ve Spojených arabských emirátech. Ani nevím, jestli teďka lítají, Terko, nevíš, protože si myslím, že letadla jsou vesměs všechny jako na zemi. Ale že by se o mě někdo otočil zády, nebo jako si myslel, že jsem nějaký sektář, to ne. Že jsem jako trochu magor, ale víte co, já už ani v té hospodě moc o tom Bitcoinu nemluvím, protože já se vykecám tady docela dost a v té hospodě už skoro... Já už to skoro ani nerad otvírám, jo, jakože asi skoro pokud jsem radši o něčem jiným, přímě řečeno. Jsem tam, jo, jsem tam, na to mám náladu a jsem tam prostě, jakože radši ne. A víte co, ještě se potkáváte s lidmi, oni mají stejné dotazy a mě už na to nebaví odpovídat. A já si říkám, ty vole, pust si video číslo 7. Mně se na to nechce dívat, tak mi to řekni tady. A já už jsem jako, mě už to sere, jako já to nebudu furt vykládat do kolečka, jo. Jako, já vždycky říkám, víš co, jestli ti nestojí to za to pustit video, tak víš do prdele, no. Jaký nejhezčí, nejmilejší zážitek nebo příhoda se ti stala díky kryptu? A mně se asi... Když jsem přišel do Brains, kde jsme měli domluvenou schůzku v té firmě,
Oni původně plánovali nějaký event, který po mně chtěli, abych já moderoval. Tomu já jsem se hrozně bránil, protože já neumím dělat jako live akci moderovací, ale chtěli nějak jako se mnou nějak jako spolupracovat na tom, že bych aspoň částečně řídil nějakou diskuzi. No to je jedno. Prostě byl jsem v Brains, se tam na něčem domluvit a zaprvé mě oba dva ti šéfové, jak Pavel Moravec, tak Honza Čapek, přivítali s takovým úsměvem, jakože byli rádi, že to jako dělám. To bylo prostě jako vidět, jakože čau, super, bla, bla, bla. A to jsem byl takový potěšený. A pak mě tam ještě Kristián Čepčar, který tam dělá marketing, tak mě tak provázel těma prostorama, chtěl mi to tam ukázat. A to jste viděli, že mě jako... Tam jsem byl jak kdyby mezi svýma, protože pár lidí mě fakt znalo. Jo? Jakože se tak od těch monitorů zvedali ty oči a tak na mě tak jako ti lidi mrkali jako zdár. A pak mě tam seznámil s jedním programátorem a no čau, já se na tebe dívám. A to bylo taky jako hrozně milý, že víte co, tak já když jdu po ulici, tak... Můj obskurní kanál o kryptoměnách samozřejmě nikdo nezná, ale tam jsem byl mezi lidma, kteří ho sledovali skoro všichni. Když tam teda hodně mají zahraniční zaměstnanců, tak ti mě jako neznali, ale ti Češi tam je tak jako koukali. No a pak ještě, když jsem měl přednášku v Paralelní polis o svým jak kdyby kryptoyoutuberství, to nebyla přednáška o Bitcoinu, ale o tom, proč jsem začal dělat ten kanál, tak tam přišlo docela dost lidí, já nevím, tak typuju třeba takových, já mám špatný odhad, tak třeba 50 až 70 a spousta lidí po té přednášce se mnou přišla a podala si se mnou ruku a děkovali mi, že jako to pro tu komunitu dělám a já to tady čtu v tom chatu, já to cítím, jo, ale když to potom máte jako real, že tam jsou fakt ti lidi, kteří se na vás dívají a vy je vlastně jako neznáte a oni vás znají, tak je to pěkný pocit, no, jako to bylo pěkný. Přihovoril se ti už někdy nějaký fanoušek len tak na ulici? Ne. To se mi nestalo, i když jsem tam se měl pocit, že někde sedím, a to jsem si možná sugeroval, já nevím, a měl jsem pocit, že jeden borec se na mě pořád tak kouká a začal jak kdyby tak šťouchat do druhého vedle sebe a začal nějak jako ukazovat k nám jako ke stolu, ale já fakt nevím, jestli jsem si to nevsugeroval, já nevím, jo, jako já jsem měl ten pocit, no. Ale upřímně řečeno, pokud to dotlačím na těch 100 000 odběratelů, tak to se jako stane, že jo, že jsem tam někdo asi někde jako potká a pozná, to jako jo. Ale teď se mi to stane v té kryptokomunitě, že jo, prostě nebo jsem měl tu přednášku v Olomouci v DeFi a to taky vidíte, že ti lidi, že se jim tak jako rozsvítí oči a já, že mě jako znají a že já moc jako nevím, jak s tím moc neumím pracovat v tom reálném životě, že je to takový jako čau, zdarec, to se jako díváš tak na mě, nebo... No, že jasně, znám se škicom, jo. Dobře. Já si dám pivo. Pumpuje to. 9700 to bude za chvilku. Už to je? Super, no tak vidíte, já jsem to zase pumpnul. Kdyby jsem tě viděl, zakrčil bych všichni vy hovno. Hej kámo, to čumíš na mě, přesně no. Mohl bys nám zase někdy něco zaspívat, mně se ty tvoje úvody líbily. Hele, tak já sem tam ještě něco zařadím. Víte co, ono se sem tam objeví nějaký negativní komentář a když se vám objeví negativní komentář, tak máte pocit, že ten komentář zastupuje nějakou větší množinu lidí. A on to může být klidně jenom ojedinělej jeden komentář a já vždycky začnu přemýšlet, jestli fakt... To je těžký, no, ale mě i manželka říkala, že ať nespívám, že je to cringe. Bude chvilku Tesla, bude, řekněme, typu třeba tak za 4 hodinky dáme Teslu, takže můžeš klidně si třeba skočit na záchod. Dneska nic zpívat nebudu asi, přátelé. Další, tam je těch dotazů fakt jako hodně takových jako na tělo, tak já třeba je nepřečtu dneska všechny, uvidíme. Už máš nějaký další materiály, představu, o čem bude nový díl SBK, čili stav Bitcoinového kanálu. No, říkal jsem si, že třeba kolem 20 tisíc, což by mohlo být tak někdy v srpnu, že v rámci toho SBKčka udělám tu studio tour. Že než zase dělat další díl, kde jako vám všem poděkuju, což chci dělat jako pořád, protože vám jako vděčím za to vlastně za živobytí a za to, že vás to jako baví, to jsem jako To je pro mě radost, ale aby to pořád nebylo kicomovo brečení o tom, jak je spokojený a šťastný, tak udělám studio tour
na kolem těch 20 tisíc, asi na těch 20 tisíc odběratelů, to tady s váma projdu, všechnu techniku, všechny monitory, řeknu vám, jak se řídí ty streamy, nebo jak se to dělá, co mám v bedně v počítači, jaký mám odposlechový monitory, jakože repráky, projdu s váma kompletně tu techniku a řeknu vám, proč to mám, jak to mám, co dělám. To je jedna z dalších věcí, mimochodem, co jsem se naučil, co bych mohl v podstatě dělat. Teď jsem domluvený s Liborem Fleslerem, který mi koupil tady ten mikrofon, a on mi volal a říká, že taky chtějí dělat nějaký studio, jestli bych jim s tím jako kdyby nepomohl. A to je jako kdyby další skill, že jsem se vlastně naučil poskládat streamovací studio, včetně světel, včetně mikrofonu, včetně všeho. Takže to je taky jako dobrý, no. Takže to SBKčko, ten stav Bitcoinového kanálu zřejmě bude o tom, že si projdeme tady tu techniku, já vám to všechno ukážu. Mimochodem, Combine se kdysi ptal 9760, vidíte to, já jsem to říkal, ty vole, už je to tam. Je to tady, jdeme na nulu. Combine se kdysi ptal, jak jsem říkal, že bych jako další, že až to bude stát 35 tisíc dolarů, což bude dneska večer samozřejmě. Takže co bych jako ještě, já jsem říkal, že část prodám, že tím vybavím studio, a Combine si ptal, co bych chtěl ještě kupovat. Tam nejde o to kupovat už další věci, už nechci kupovat nic dalšího v podstatě, ale budu inovovat, budu měnit ty věci. Dřív nebo později chci přejít na 4K, to má ještě čas, ale v praxi to znamená vlastně vyměnit obě dvě tady tyhle ty kamery. A bohužel vlastně i GoPro, který je sice 4K, ale neposílá 4K signál tím HDMIčkem, to mě teda jako, a mimochodem to ani to nový to neumí, no, takže to budeme chvilku ještě čekat, ale jo, jinak klobouk dole, myslím, že tak kvalitní stream nie je standard. Myslíš technicky, jo, jakože na tom si trošku jako zakládám, nebo ulítávám, ta technika mě jako baví a já ještě razím to heslo jako innovate or die. To nemůže zůstávat pořád takhle stejný, protože budem to muset zase někam třeba posunout. A můj teda ještě takový malej sen, který nevím, jestli jsem ho tady zmiňoval, ale pokud to pojede nějak pěkně dál, jak Bitcoin, tak tenhle ten kanál, tak si dokážu představit, že zrenovuju sklep. Ve sklepě mám totiž docela bordel a nic moc tam není. A tam by se dala udělat úplně obrovská místnost, 4,5 na 10 metrů studio, kde budu mít jako úplnej klid, statický světlo, umělý, protože tam je prostě tma, takže tam by se dělalo čistě umělý světlo, a pušnul bych to ještě úplně jako někam dál, ale to se bavíme skutečně až za rok a půl, dva roky, až na to budou odběratelé, až na to bude Bitcoin dostatečně vypumpovaný, až na to já budu mít peníze, ale já mám nějaký dlouhodobý plán, že jo, dokážu si představit úplně prostě nový studio vychytaný, a když se podíváte na tu na to, kdo jak dneska streamuje, tak já si minimálně zakládám na to, že sice mám obskurní okrajový téma Bitcoin, kryptoměny, ale proto to chci jak kdyby posunout technicky, aby to bylo dobrý. Aby když sem přijde člověk, že něco streamuje, nějaký týpek live, tak si řekne, co to je, co to tam vykládá, ten borec má 6 monitorů, on musí mít pravdu. Takže tady ve sklepě by mohlo být studio, kdyby bylo třeba 12 monitorů. A to by měl daleko větší pravdu samozřejmě. Na model Tesly děkuju, Brano. Kicom Bredový Petr má rákra, tomu krytu bude rozumět. Petr je dobře, že to otevřel, to téma. Jakože mohl teda poslat lidi víc na můj kanál, to bych si jako tak přál, že mohl klidně jako říct, běžte ke Kicomovi, on vám to jako víc vysvětlí, ale Petr je profík. Takže nejde o to úplně kupovat další krámy do studia, jde o to nějak inovovat, jo. Třeba ptali jste se mě, proč tady mám, nevím, jestli je to teďka ještě vidět, ale tady, jak mi vede ten drát dozadu, tak je to samozřejmě tím, že takhle mám přivedený ten mikrofon. A proč to mám tak blbě? Protože tenhle ten mikrofon předělávám si sem, nebo si ho dávám na Coinespresso. Pořád to vlastně předělávám, protože bohužel tento mikrofon, tady tento, ten USBčkovej, on se na streamování z mnoha důvodů jako úplně nehodí, jo. Takže první věc, co bych udělal, je,
že bych si koupil prostě ještě druhý mikrofon, jo. Což bych teda asi mohl udělat docela brzo, protože donaty chodí a já jsem dlouho neukázal vlastně, co s tím jako dělám s těma penězma, takže chci sem koupit ještě druhý mikrofon na druhý rameno, i třeba v případě, že by sem nějaký host dojel live, tak by tady měly být jakoby dva mikrofony. Ještě je tam nějaká, myslím, dobrá otázka. To je hrozný. Tam je ta otázka vždycky taková poměrně jako strohá, nebo jako jednoduchá. Já se u toho vždycky rozkecám na 10 minut, no a tak to už jste si museli zvyknout. Jsem Mirek Donutil, prostě, rozumíte. Ptejte se mě na Bitcoin, já na to chci odpovím. Pak jsou tady nějaký nový. Žena tě podporuje v tvorbě, má stejné nadšení i do kryptoměn. Žena mě neskutečně podporuje, to jako bez ní já bych možná ani nezačal, protože ten finální kopanec byl možná od ní, tak mě říkala, už o tom přestaň meldovat a začni něco dělat. Takže jak vznikl Kicom, vám řeknu ve videu, který se bude věnovat tomu, že jsem dosáhl 100 000 odběratelů. Dřív vám to neřeknu. Promiň, Kubo. Takže žena mě podporuje, maximálně myslím si, že ona jako věděla možná líp, že tady ta věc uspěje, nebo jako, že to bude v pohodě. Já jsem se toho začátku jako hodně bál a ona říkala, hlavně začni už něco dělat, protože já jsem o tom chodila. Říkala jsem, tam dám kameru a tam dám světlo. No dobrý, tak už příští týden to může vyjít, ne to video. Tam jo, tak příští týden už to vyjde. Bitcoin pumpuje 9800, přátelé, Kicomův stream, Bitcoin jde nahoru. Jak by pro tebe vypadal svět bez krypta? Co vše by se ti v životě změnilo? Hele, to už jsem víceméně asi zmínil, tím, kdyby ten Bitcoin šel na nulu, asi bych začal dělat videa o něčem jiným. A jak to říkal Kuba Hrycou, prostě před barákem by stalo 15 000 nasraných lidí, no. Nebo nemělo by to tak být, ale asi by to tak... Co by se všechno změnilo? No, byl bych naštvaný, že nám zůstaly tak blbý peníze a hledal bych asi nějaký jiný útočiště, kam nějaký peníze jako zašít z toho krypta, pokud bych ho všechno nepřišel. Takže bych asi kupoval zlato, protože to je jediný z těch věcí, jako je tomu nejblíž vlastně paradoxně. No jedině zlato by, jedině bychom se museli jako odlít do zlata. A já nějaký zlato mám, že jo, ale prostě, jak jsem říkal, pro mě je to jenom udržitel hodnoty na tom, a to mě přišlo zajímavé, že Pavel Ryba to tam tak otevřeně řekl, jako, že nový systém na tom nevznikne, protože já jsem čekal něco ve smyslu, a to jsem tady asi říkal, jako že bude říkat, ne, nad tím se dá elektronicky, ne, on řekl, ne, uložitel hodnoty, jo, takže tak. Dokázal bys fungovat úplně bez fiatu, případně do jaké míry k tomu nemíříš a proč? Asi bych nedokázal v tuhle chvíli fungovat úplně bez fiatu, i když já, a to není žádná spolupráce, nebo tak já většinu věcí domů teďka už hodně kupuju, hele fakt, to není žádná spolupráce, já hodně věcí kupuju na Alze, protože Alza je spolehlivá, rychlá, neříkám, že tam platím kryptem, jo, asi ho jako tady syslím, protože pro mě je to primárně uložitel hodnoty, ale kdyby bylo už jenom krypto, nebyl by fiat, tak Alza je skvělá v tom, že to tam berou a my tam kupujeme plínky. Já tam dětskám kupuju plinky, protože to všechno nahážu do košíku, přihodím si k tomu prostě kafe, co tam je, přihodím si k tomu věci na počítač, myšku, klávesnici a všechno mi to dovezou, jo, jako pro mě to jako one stop shop, já mám Alzu jako rád, můžete si o tom myslet, co chcete, já mám Alzu rád. Teď, jak byla ta korona krize, tak tam přidali třeba plechovky s jídlem, jo. Zavařeniny tam, ne zavařeniny, jakože já jsem tam kupoval nějakou zavařenou kukuřici, hrášek, něco tak prostě, jako Alze fandím, ona jako pružně zareagovala na ten trh, to bylo dobrý. A takže tam by spousta toho krypta tekla a pak by mi v podstatě už stačilo jenom to, aby ještě košík, nebo respektive rohlík, košík tady byl, tady není, kdyby rohlík bral Bitcoin, tak teoreticky můžu být jako full krypto, protože veškerou elektroniku bych kupoval na Alze, spoustu věcí do domácnosti bych kupoval na Alze a potraviny a všechny možné jiné věci bych kupoval na rohlíku, na což jsem si mimochodem docela hodně navýkl během té krize, protože když jste doma s dětma a venku je prostě muribundus, tak ten rohlík byl skvělej a používáme ho doteďka hodně. Když tam udělají Lightning Network, musíme panu Čuprovi napsat, no, ať tam dá Bitcoin, takže
tím by se to z takové věci vyřešilo. Co benzín do Yarise? Dobrý point, no. Ale nějaká benzinka na krypto, to někde snad v republice je. Tak bych jezdil přes půl republiky, vždycky bych viděl ten Benál. Hele, no tak přejdu na elektromobilitu a přemluvím dodavatele elektřiny, aby se dalo u nich platit bitcoinem, což stejně dřív nebo později půjde. Daně Andrejovi, já doufám, že až budeme platit všichni kryptem, tak Andrej už nebude jako premiér, no. Pan Čupro je dost svérázný člověk. Hele, já vlastně jsem s ním vždycky četl nějaký rozhovor, vůbec nevím, jaký on je, ale dřív nebo později si myslím, že Rohlík bude mít. Mě dokonce psal vývojář z Rohlíku, který mě sleduje, možná se na nás dívá dneska taky. Teď můžeš přes Revolut, píše Leona, jasně, ale Revolut, to je takový krypto, nekrypto, jo? To by nebylo úplně čistý, já bych to nevnímal, takže je to jak kdyby krypto. Teď nevím, o čem jsem mluvil. Pražská plynárenská bere krypto, tady píše Matěj Černý. Vidíte to, já nemám pražskou plynárenskou. Přátelé, doliju si pivko. Dneska velice příjemný pokec, doufám, že vás to baví, ale v nějaké větší míře neodcházíte, takže i takovej osobnější pokec vám asi nevadí. Super. Bude filozofování s Urpinerem. Je to super, hlavně nezačínej Teslu. Teslu dáme dneska jenom posledních třeba fakt 15 minut. Já jenom chci okomentovat jednu věc. Já vím Klota z Plechovkový, ale to se sem nejjednodušeji jako dostane. Já ti říkám, že to tady nejde sehnat. To mi poslala ta paní nebo slečna Diana ze Slovenska, takže to bylo nejjednodušší, jak to sem poslat. Takže tak. OK, tak pokračujeme, přátelé, docela si to chválíte. Virex, no, Virex asi dobrý, ale tam jsou... Virex je výhodnější pro Slováky, protože vy tam nemáte tu směnu na koruny. Nám se to tam kurví na tom kurzu té koruny, jo, takže tak, no. Jo, Urpinery jsou v pohodě. Někdo tady psal, že je to jako... Že je to komerčnější od vás. Dobrý, mně to přijde jako v pohodě. Mimochodem jsem moc rád, že mi sem tam nějaký takový pivko pošlete. Myslím si, že by bylo lepší, kdyby mi to posílali rovnou ty pivovary, abych vás jako neokrádal, aby to prostě nemuseli posílat ti fanoušci, aby radši prostě to posílali ty pivovary jako sponzorský dar. Nevím, jestli jsi všiml, ale Bitcoin šel. Hele, tam byl nějaký flash crash na tom Bitcoinu, fakt na nulu. Vy jste to tady psali, že byl na nule, ale tam byl nějaký error? Jako u mě nebo obecně byl na nule? Kam ti můžu poslat pivo? Prosím tě, napiš mi nějakou zprávičku, třeba na Discordu, já nechci úplně tady zveřejňovat jako adresu, ale buď na Discordu veřejnou zprávu, nebo na Instagramu, na Discordu soukromou zprávu, nebo na Instagramu soukromou zprávu, nebo na Facebooku soukromou zprávu, budu moc rád, když mi, hele takhle, já bych byl fakt nejradši, kdybychom se domluvili s nějakým tím pivovarem na nějaké trvalé podpoře, já nechci dindat ze svých fanoušků pivko, protože s tím je hlavně největší průda, že to musíte zabalit a někam posílat. Já jsem za to rád, ale jako nechci vás takhle zneužívat, jo, prostě neříkám, budu za to rád, ale kdybyste spíš třeba měli nějakého známého někde v nějakém pivovaru, tak jak mi to poslali z toho pivovaru Albrecht, no, když to jsem teda taky dovezl, Michal, tu dodávku toho pivka, ale to je jedno. Nemusíme už řešit, pojďme neřešit pivo. Já jsem se chtěl ještě podívat na ty otázky. Co by se muselo stát, aby krypto používala i tvá babička a děda? Nebo babi a děda manželky? To si nedo... Muselo by přijít krypto v nějaké papírové formě, abych jim prostě řekl, že tohle jsou teďka nový papírový peníze, protože elektronický peníze... Moje babča ne a manželky děda taky všechno cash, jo, papírky. Takže muselo by přijít jako papírový krypto a nějaký takový koncepty taky jsou, že jo.
To se nestane, kdyby museli řešit banky. Andrejko, co s tím vývojářem? Nerozumím. Můj vývojář se jmenuje Štefan a dál nevím. A nevím, na co se ptala. Já jsem si nevšiml, promiň. Jo, aha, jo, sorry. Ten vývojář z toho rohlíku, tam jsem se zasekl. Promiňte, já jsem tam tak jako načtu příběh a pak ho nedokončím, že? Psal mi vývojář z rohlíku, ať to jako pušnem. A on říká, ten čupr by do toho šel, jenom prostě nevidí jako zájem, že od toho roku 2017-18 to jako spadlo, že lidi najednou tím platit nechtěli, ale že mám zburcovat svou komunitu, tak burcuju, ale nechci je úplně zase zaspamovat, že když ta podpora dostane jako velký množství dotazů na to, jestli se dá platit bitcoinem, že je dost možný, že se to dostane jako k vedení. Jo? Takže ten vývojář z rohlíku mi tohle to prostě napsal, jo? Ať to pušnem. Takže, přátelé, jestli se vám chce, napište do rohlíku, my chceme platbu bitcoinem a tak, no. Jasně. Jak nevidí zájem, až tam ten Bitcoin Chuper dá, tak potom uvidí, jestli je to zájem. No uvidíme, no, jakože. Koupil jsem Bitcoin na Revolut za 235 tisíc, nechci, jsem kryptoamatér. Byla to chyba? A tak to, kdykoliv to můžeš převést zpátky, ale na Revolutu bych kryptoměny nedržel, dlouhodobě určitě ne. Že má Alza platbu v Bitcoinu, se to jsem tady mluvil, no. To je jedno. Ještě dojedu ty otázky, co tam jsou. Jaká byla nejhorší chvilka v kryptu a proč? Když mě přišla předžalobní výzva, no. Nechci to tady rozpitvávat. Ale o jedné firmě jsem tady řekl něco, což jsem možná měl trošku líp promyslet, nebo to prostě neříkat vůbec, ale nebylo to příjemný, no. Nebylo to příjemný v době, kdy... Nebudem to tady moc rozpitvávat, ale to nebylo pěkný dopoledne, no. To prostě jsem byl nasranej samozřejmě, prostě tam, takový to klasický právnický žvanění, čeho jsem se dopustil, rozebraný prostě větu po větě v tom videu. To byl hnus. Byl hnus a nechci se tomu už ani moc vracet, protože manželka těhotná a já už jsem viděl, jak chodím po soudech, takže jsem to zahrál trošku do autu, no. To bylo nepříjemný. A pak samozřejmě ještě bylo nepříjemný, když jsem si to jsem ještě nebyl jako youtuber, ale když jsem si to krypto nakoupil v tom roce 2017 a na začátku 18 to začalo padat a furt to padalo a já jsem si říkal, já to budu držet, kdyby to spadlo prostě o 90%, jo, a ono to fakt šlo na hrozný úrovně, některé ty alty prostě. A to, že jo, to jste u toho takový jako trošku spocení, když vidíte, jak se to jako všechno propadlo a pak všichni ještě říkají, a teď musíš nakupovat, teď je to dole. A ta psychika samozřejmě funguje přesně opačně, tak to taky nebyly pěkné chvilky, no, to bylo blbý. Ale pak to bylo hrozný zadosti učení, když se to začalo zdvíhat a ještě v té době, kdy jsem tomu fakt věřil a víceméně někde skoro na dně jsem se teda rozhodl, že do toho jdu a 14 dní na to jsem ten kanál spustil a pak jsem se svezl na tom Bitcoinu nahoru na těch 14 tisíc to minulý léto a pak to teda zase začalo padat, tak to je taky vždycky nepříjemný, protože víte, já vím, že prostě díky těm videím se do toho třeba naveze spousta nových lidí, kteří potom zažívají ten první propad a ze 14 tisíc jsme se prostě propadli zase na 3800, jo. A nedostal jsem žádný škaredý zprávy nebo tak, ale vždycky tak jako cítím takovou trošku jakou zodpovědnost, že prostě jsem to pár lidem ukázal a teď je musím provést tím hodlingem přes údolí smrti 3800. Tak to je, ale to nebylo tak nepříjemné teďka ten poslední dip. Já jsem byl přesvědčený o tom, že je to prostě anomálie způsobená tou koronakrizí a fakt padalo všechno a v celku jednoduše se to dalo obhájit přes to, že prostě fakt padalo všechno. Jo? Takže podívejte se na akcie, podívejte se. Mimochodem to tady psal taky Staník, je jen zlato a co S&P 500. Teď já, co se týče akcí obecně, tak vůbec nevím, co si o tom mám myslet. Jo? Já to nechávám být, protože podle mě je to prostě jedna velká lež, jo? Ty akcie, takže tak no. Hmm.
Jo, to bylo Coinespresso, to vydání, když jsem se zmínil o té firmě, a pak jsem to Coinespresso stáhl, protože mi to nestálo za to. Mi to prostě nestálo za to, no. Je něco, co by si teďka, za co by si teďka byl ochoten utratit krypto na místo fiatu a proč? A vím, že se mi to trochu jako kdyby vyčítalo, že to jak kdyby běžně nepoužívám, a proto jsem to krypto jak kdyby zahrnul do té své ekonomiky tak, že třeba toho svého vývojáře pištu platím Litecoinem. Protože vzhledem k tomu, že je ze Slovenska, tak je to nejjednodušší. Takže jsme se prostě domluvili, poslal jsem mu nějaký Litecoiny za tu práci na tom webu. Takže pokud by pro mě teďka někdo... Pokud by dneska jsem s někým spolupracoval na něčem takovým, jako je právě web, tak bych do toho, tak bych to krypto do toho zapojil, protože dělám bitcoinový kanál, tak minimálně Litecoin prostě aspoň na platbu svých jakoby spolupracovníků mě přijde logicky použít, jo? Zapojit to do té ekonomiky osobní. Takže neutrácím to tam, kde jakoby nemusím za věci nálze a za věci tam jako... Tam radši utratím podle Grashamova pravidla ty horší peníze, ale bylo mně i jasný, že je to třeba lákavý pro toho pišt, nebo myslím si, že i ten Štefan byl rád, jakože vlastně, že to udělá za to krypto, jo, takže tak. Držaně je těž používaně, já s tím souhlasím, ano. Vylili jsme se prostě mimo systém, já taky si myslím, že hodl je legitimní použití. Staník píše, že akcie jsou lež, ale je to taky hedge versus fiat společně se zlatem a bitcoinem. Jo, určitě jo. Momentálně skoro žádný nemám, protože jsem odprodal tu Teslu a skoro celou. A teďka spíš čekám na lepší. Nebudu to kupovat zpátky. Já tomu prostě nevěřím. Jo, nebudu to kupovat teďka zpátky. Až to spadne, tak možná, nebo asi jo, ale Combine taky píše diversifikovat akcie, krypto, zlato, jasně, jenom prostě já v tomto okamžiku, ať vy si dělejte, co chcete, já nemusím mít pravdu. Ty akcie můžou být, třeba to půjde nahoru, třeba se to odrazilo a jdeme prostě nahoru, jo. Jenom v krátkosti se tady chci podívat, nevím, jestli tady mám ten XIC, to je ten, že jo, prostě... To je Nasdaq Composite, to znamená všechny firmy na Nasdaqu, technologické firmy. A to fakt udělalo jako regulární Včko. Fakt prostě se to zvedlo a teď spousta lidí prostě říká, jo, vrátili jsme se zpátky a jedeme prostě raketku. A já si prostě myslím, že to klidně může být nakonec pořád ještě ten klasický jako double top a bublina a zřícení. Ale nemusí být, co já vím. Jenom prostě... ty ekonomické dopady na nás ještě jako dolehnou, ne? To prostě, fakt mně to přijde jako lež. Ale nikomu nic neradím, jo? Prostě to je můj pohled na to. Fakt se to může prostě odrazit a jít, jako respektive už se to odrazilo, že jo? A přijde mi to zvrácený, protože i v Americe máte rioty, prostě rabování a já to nechci nějak jakoby zlehčovat, rabování se nedá samozřejmě obhájit ničím. Já chápu, že jsou naštvaní toho George Floyda jako regulérně ti borci jako zabili. To prostě 8 minut někomu dřepět na krku je prostě nesmysl. A je skoro jedno, co tomu předcházelo. Jako jo. Ten borec už byl už spoutaný na zemi a normálně ho ti... To nechci rozpitvávat. Já vím, že on má nějakou kriminální minulost, ten člověk měl, což vlastně pro tu aktuální situaci vůbec nemá nic společného s tím, že ten borec ho prostě udusil, jo? To je jedno. Ale máte tam prostě rioty v desítkách měst, možná už dneska ve stovkách, a akciovej trh. Rip. To prostě, jo, Amerika v rozkladu z korony, v rozkladu prostě z nespokojenosti obyvatelstva, a akcie prostě, jdeme nahoru, protože proč ne? Došortuje Bitcoin, okrádá svoji rodinu, kdo nemá něco v S&P, tak ten taky. Za mě teďka ne, ale já nejsem investiční poradcem. Já vím hovno, jo? Všichni víme hovno. A samozřejmě, že do jisté míry za ten růst může Fed, který tam prostě poslal likviditu. Sledujete někdo Money Heist? Papírový dům?
La Casa del Papel na Netflixu. Tam je v jedné epizodě ten profesor říká té komisařce, jí vysvětluje. My jsme nikomu nic neukradli. My jsme si vzali peníze, které stejně nikdy nebyly, stejně jako to udělala ECB. Jo, sorry. Nebudu spoilovat. Ale normálně to tam vysvětluje, no. Promiňte, nebudu spoilovat. Docela dobrý seroš, mimochodem, La Casa de Papel, papírový dům na Netflixu. Je to, myslím, španělská produkce. Vypadá to jak americký. Jako je to udělaný, jak to dělal asi ten Netflix nebo tak, tak jsem říkal, to dělali Španěláci, to vypadá fakt dobře, tak prostě jak americká produkce to vypadá. Já jsem teďka u třetí série, takže vy mě nespoilujte tady do toho do chatu, jo? Já jsem to ještě nedokoukal. Pozeráš ještě nějaké jiné seriály? Teďka na nic člověče nekoukám. Jenom ten papírový dům, vždycky tak jako sleduju jenom jednu věc. Měl jsem hodně rád Breaking Bad, Perníkovýho tátu. Jeden z mála seriálů za mě, který byl skvěle vystavěný, jakože nějak začal, nějak pokračoval a nějak jako skončil. Jo? Že prostě dobrá scénaristika. Pro mě prostě byl třeba Game of Thrones, byl hrozný fail, ta poslední série, uspěchaná v 6 dílech, honem, ať už to máme z krku, my potřebujeme jít psat Star Wars, jo? Ti dva totiž dostali nějakou zakázku na nějaký další Star Warsy nebo na něco. Nehledě na to, že já jsem teda úplně strašně nasraný, jak dopadly Star Wars, jako ta nová saga, kterou, nebo ty poslední 3 díly, co dělal Disney, to je fakt otřesný, to je celý zprasený úplně, já jsem byl tak nasraný. Protože já mám fakt jako rád Star Wars, jo. Star Wars bylo prvních 6 rande s mojí manželkou bylo u Star Warsu, protože jsem ji chtěl prostě pozvat k sobě domů na koukání nějakého filmu a věděl jsem, že když rozkoukáme Star Warsy, takže to bude jako jistých 6 rande, že jo. Takže jsme, a samozřejmě jsme to sledovali 4, 5, 6, 1, 2, 3, tak jak se na Star Warsy má dívat. No a takže my jsme oba dva jako, jsme se u těch Star Warsů tak jako vlastně poznali a teď jsme se spolu těšili na 7, 8, 9 a hrozný. Sedmička ještě dobrá. Na jistotu od JJ. JJ Abrams šel tak pěkně na jistotu. Nic novýho, v podstatě skopíroval epizodu 4 nebo 5, no to je jedno, prostě vykradený scénář z minulosti, ale dobrý. Pak úplně zadrbaná osmička, ale úplně. Katastrofa. No a pak jako vaření z té špatně uvařené vody v 9. No. Star Wars se má pozerat v Matchet Order 545236. Jinak já, jestli se vám to samozřejmě líbilo, ta poslední série, tak vám to neberu. Já jenom prezentuju svůj názor, že prostě pro mě to bylo zklamání, strašný a svým dětem vůbec neřeknu, že existuje 789 díly. To jim vůbec neukážu. Přátelé, ještě tady mám nějaký dotazy na mě. Posledních pár, ale necháme si zase něco na nějaký další jiný stream. Jsou to fajn dotazy. Ještě to prostě dojedem někdy jindy, jo? Jenom prostě je 23 a já jsem ještě nezačal Teslu. Ready Player One názor. Hele, viděl jsem, někam jsme letěli letadlem a viděl jsem to a do toho letadla to bylo docela fajn. Pojďme na Teslu, OK. Přátelé, k Tesle já vám chci jenom říct, že se začaly obchodovat ty... Někdo se mě ptal, co říkám na tu Nikolu. To je, že jo, to jsou ty traky, které mají jezdit na vodík. Největší jako konkurent Tesly, elektrický auta, bla, bla, bla. Takže oni udělali IPO na americké burze. Vybrali nějaký nesmyslný prachy. Teďka jsem se díval na Market Watch, že tržní kapitalizace nebo ohodnocení toho podniku momentálně je nějakých 12 miliard. Jsem ztratil to číslo, ale myslím si, že jak jsem to kontroloval odpoledne, že to nový, vlastně ta nová valuace té Nikoly je 12 miliard dolarů. Předtím, než udělali to IPO, tak se to nějak, nevím, jak on se to určuje, každopádně se to odhadovalo na nějakou miliardu, jo? Hej,
podle mě to nesmysl, protože ta firma nic nevyrobila. Jako ta Nikola má spoustu pěkných jako nákresů. Martin Rosberg posílá 50 korun, děkuju. Díky za tvůj seriál, celou tvorbu, díky. Oni mají plnou hubu keců a žádný auto nevyjelo, jo? Prostě oni teďka uvádí, kolik mají předobjednávek. A Borec si z nich dělal prdel, ve videu jsem se teďka díval, že oni sice uvádí obrovský čísla předobjednávek a on říká, tak já tady teďka půjdu na stránky a objednal si tam 10 Nikola One, 10 těch aut, 20 tady těchto a dal tam předobjednávku, protože tam není žádnej cash deposit. Takže on říká, tak já mám předobjednávku na 30 jejich aut. No. Tak kolik lidí to takhle udělalo? No jako, nevím, kolik lidí to takhle udělalo, jestli tam udělalo si z toho takovou jako srandu. Každopádně oni si můžou vykládat, co chtějí, ale já teda Nikole moc jako nevěřím. No. Takže bylo to 12 miliard? Já to tady kurník nevidím, jsem slepej. No, $36 na akci, ale já samozřejmě netuším, kolik je vydaných, ale mám pocit, že jsem někde viděl, tyvo, já jsem fakt slepý, ale já jsem to tady někde viděl. Je to dole? Já to fakt nevidím. Jo, tady, sorry, market cap, tak skoro 13 miliard dolarů, jo. Na firmu, která jako nic nevyprodukovala a rozhodně ne sériově. Jako oni mají nějaký auto ve smyslu nějaký jako prototypu zřejmě venku. Ale jako na valuaci 13 miliard a pár předobjednávek, který prostě můžete udělat jako vy dneska. Nevím. Bitcoin 9800? Ne. Kolik je teďka Bitcoin? No skoro jo. Krasavec. Takže to jenom tak, jak jste se mě ptali, jestli budu kupovat akcie Nikoli, tak nebudu. Moc jim jako nevěřím. Myslím si, že mají plnou hubu keců. Ale OK. Co se týče Tesly, tak mně přišlo zajímavý, kde jsem to tady viděl. Že jo, jak jsem mluvil o tom, že je to nejprodávanější, Model 3 je nejprodávanější auto v Kalifornii, tak teďka už druhý měsíc za sebou, dva měsíce v řadě, je to nejprodávanější auto ve Spojeném království v Anglii. Což mně přijde jako super, když se podíváte tady na ty počty, tak vlastně první skončila za květen Tesla, za ní je Corsa, Fiesta a tak. Zlí jazykové tvrdí, a musíme jim dát trošku zapravdu, že to může být tím, že byly zavřený v dubnu autosalony a Tesla víceméně žádný nemá, protože má online objednávkový formulář, takže vy to vyboucháte jako na netu a oni vám to auto přistaví. Což většina výrobců jako neumí, což je samozřejmě jako jejich demence, protože to už mají dávno mít, že jo, prostě. Já nevím, jako já bych byl u té Tesly, mně přijde úplně logický, že si prostě vyberu toto, takový kola, barvu, čau, objednávám, jo. Já nevím, proč to furt musí dělat přes autosalony. Já nepotřebuji do autosalonu na to, nepotřebuju. A Jon Tas tady píše, že čím dál víc vidí Model 3 i v Irsku. Hele, v Irsku se to taky prodává, myslím, dost. Teď jsem viděl taky nějakou statistiku, teď ji tady před sebou nemám, ale tam je to taky hodně oblíbený auto. No. A to si vemte, že oni fakt jako nesou ten úděl a že budou mít samozřejmě problém s tím nabíjením, protože teď se zase můžeme bavit o tom, jestli je fér to, že v Německu se udělalo to, že tam musí být ta nabíječka. A jak říkám, já jsem taky pro svobodný trh, aby to jako šlo od spoda, od těch lidí, jo, aby to vlastně chtěli, aby to nešlo jako od těch governmentů. Ale moje jako bullish Tesla já říká, že je to vlastně jako fajn, rozumíte, že tomu jako pomůžem, protože ti lidi nesou ten těžký úděl, že si koupí auto a pak ho chudáci nemají kde nabíjet. Jo? Zvlášť třeba pro mě by byl jako velký průser si tu Teslu koupit, protože já nemám garáž a já bych byl odkázaný na veřejné nabíjení. Takže bych byl rád, kdyby, víte co? Nejsem pro dotace, nejsem, ale dneska ty státy, nedělejme si iluze o tom, že nedotujou prostě třeba těžbu ropy nebo těžbu uhlí, jo? Tam jdou taky dotace. Teď se pořád, tady kolikrát se posouvalo ten odklad toho zrušení různých těch dolů. Už několikrát jsme se bavili o tom, že pojďme zrušit ten Paskov nebo tady ty doly, jakože a všichni ne, to musíme udržet práci těm lidem, no ty vole. Jo, takže to není, ono se dotuje všechno a všude. Ve Spojených státech taky tam přišel Trump a řekl, že zachrání všechny ty ocelářský joby, že jo, prostě. Takže taky rvali dotace těm ocelářům a těm uhelňákům. Takže
pojďme se netvářit, jako že tady hrozně dotujeme elektromobilitu, protože zároveň dotujeme všechno ostatní. No, takže investuj do garáže, no, to bych měl, no, jenže tady není moc jako kde, to je... Natáhnu kabel z okna, to by kámo mimochodem možná šlo aj, no. A jo, přesně tak, GM do General Motors se taky pustili nějaký prachy, jo, to byla taky vlastně injekce likvidity, aby zachránili GM, který bylo v tom Detroitu, že jo, úplně jako v prdeli. Oni, GM teda údajně, to byla nějaká půjčka bezúročná, oni to možná museli vracet zpátky, abych jako tady nekecal úplně, nevím přesně, jak to bylo, ale jako ten hate na tu Teslu, že je někde dotovaná, jakože je, to je pravda, je trošku mimo, protože zároveň se prostě dotuje kde co všechno, a to se vůbec nebudu bavit o tom, že prostě ten Volkswagen s těma dieslema prostě lahal, jo, a to se tak jako dělá, no, tak oni by těch čísel jinak nedosáhli a bla, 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 Evropská unie po nich chce tohle a tamhle to, tak oni to, hovno, lhali, prostě lhali, lidem prodali auta, o kterých tvrdili něco, co ty auta jako v reálu nedělali, že nasrat prostě, a i to ten Volkswagen teďka vrací ty prachy, já jim to přeju, prostě lhali. A vehicle to grid navíc bude, takže tak, no. Stačí zásuvka na zdi. Hele, víte, to by v mém případě šlo, akorát bych to musel natáhnout teda přes chodník, ale jako jo, já bych si mohl vytáhnout regulárně ze sklepního okna jako drát, jo, takže ono by to jako šlo. To jsem tady říkal, že Tesla vlastně překonala Honda Civic v Kalifornii, zase zlí jazykové tvrdí, autosalony byly zavřený, Tesla prodává online, ale prodává online, já myslím, že to je pozitivní. A to jsem říkal, tady se mě ještě jenom zaujal takové jako pěkná věc, že někdo udělal vizualizaci Cybertrucku jako lunárního vozítka, to se mi tak jenom líbilo, jsem si říkal, že vám to prostě musím ukázat, že to fakt jako cool, jako hodně cool. To auto by se fakt jako na měsíc a i na Mars jako brutálně hodilo. Fakt jako ta vizualizace je fakt pěkná, no. A pak ještě teda, že se mluví o tom, že Tesla připravuje něco ve smyslu nějakého 12 místního vozidla. On o tom mluvil Musk i v tom svým, jak má on ten svůj masterplán na pokračování, tak vlastně on jak plánuje ty podzemní tunely z Boring Company, tak tam má jezdit něco, co má mít kdyby větší kapacitu. Tohle je zase nějaká vizualizace v podstatě předělaného modelu X na takovej jako rodinej van, což zrovna mě by se možná taky hodilo, člověče, no. Samozřejmě, že těch modelů bude přibývat, co ta Tesla bude dělat a něco jako nějakého rodinného vozítka ještě víc než jako X-ko, možná něco cenově dostupnějšího by jako smysl dávalo. A to jim nějak jako líknulo v něčem, že to chystají, ale hlavně pro tu Boring Company, to zase tak jako zajímavá zpráva není. Oni toho mají momentálně rozdělanýho docela dost, spekuluje se o tom, že všechno bude mít zpoždění, že Tesla Semi bude mít zpoždění, že Roadster bude mít zpoždění, ale samozřejmě jako ti tahouni pro Teslu jsou Model 3 a Model Y. A já si myslím, že Model Y se bude podávat skvěle, akorát si nejsem prostě jistý teď tou ekonomickou situací, no, teď se to možná úplně dobře prodávat nebude, což si jako tak trošku přeju, abych to mohl nakoupit zpátky, rozumíte, no, tak. To je, přátelé, asi všechno, no, k Tesle, tam jako zas nějakých super novinky tam jako nevyšly, mně přišlo prostě zajímavé, že to je Británie, jako ta Británie je poměrně konzervativní země, jo, a máte tam jako nejprodávanější auto z Ameriky elektrický. Mně doteďka je hodně jako líto toho Dyson, že jo, Sir Dyson, který dělá taky ty super drahý a dobrý vysavače a obecně takovou tu větrnou techniku, tak on plánoval elektromobil, chtěl to jako pustit do světa a zadrbal na tom 500 miliard liber, 500 milionů liber do toho pustil, do toho vývoje a nic z toho nebude, pak to odepsali. Ona to koupil hangár, technologií, baterky a pak vlastně zjistil, že kdyby to všechno započetl do ceny toho auta, že by to musel prodávat asi za 4 miliony korun, že by to nikdo nekupoval v konkurenci té Tesly, tak to poslal k šípku. Strašná škoda. Protože on je jako velký inovátor, Dyson věci jsou dobrý, jsou teda drahý, ale jsou jako kvalitní, je to takový Apple mezi vysavačema. Takže to je škoda, no. Přátelé, 10:30,
klasicky trošku jako přetahuju. Nevím, jestli už je určený termín na battery day. Nevím. Teď o tom vydával, myslím, Tesláček, všechno, co víme o battery day, ale já jsem teďka tento týden Teslu moc nesledoval, takže na to kouknu, ale myslím si, že zatím to jako úplně ve hře není. Trošku přetahujem, přátelé, každopádně dneska super pokec, možná trošku víc osobnější, zase za 14 dní tady zase budu sám, tak dojedem ty osobnější otázky, mě to celku bavilo na to odpovídat, mám pocit, že vás celku i bavilo to poslouchat, mám pocit, že na závěr jsme klasicky odradili tu jednu desetinu, kterou prostě jako nebaví Tesla, to je prostě jako přirozený. Dobře jsme pokecali, já jsem vás rád viděl v chatu. Doufám, že vy jste mě rádi viděli. Mějte se krásně, pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.